Vítáme vás u další epizody Hypecast podcastu. Já jsem Martin. Steak. Pokud nás ještě nesledujete na našem YouTube, tak nám nezapomeňte dát odběr, ale samozřejmě na našem Instagramu, TikToku a všech streamovacích platformách. Zároveň se určitě podívejte i na naše Hero Hero, protože tam máme vlastně bonusy se všema hostama. Přesně tak. Zároveň tam jsou všechny díly o několik dní dřív a vy vůbec víte, kdo k nám přijde a můžete jim pokládat otázky. Stejně jako pro dnešní hosty dáme. Protože dnešní epizoda na Hero Hero bude hodně, hodně zajímavá. My jsme to teda jako tady už dneska pojali tak jako trošičku lehce slavnostně, protože já mám za týden narozeniny, ale to vůbec nebudem slavit, to je jako jen taková předehra, že jsem si sem dodal nějaký gin. Tady jeden z našich hostů, já ho prásnu, už má nějaký alkohol, má tam vodku. Má tam vodku, no. Takže to bude. Ale máme tady i dva řidiče, ty bohužel dneska nemůžou pít. No, nemůžeme, no. Každopádně náš hlavní host a druhý host, co? Dámy a pánové, jako na dnešek máme připravených asi nejvíc otázek ze všech. Jako 18, 19? Jo, hodně, hodně. Takže dneska to bude sranda. A já bych teda rád sem... já bych sem teda rád pozval, dá se říct, jednu už legendu českého dabingu, druhou vycházející legendu českého dabingu. Ne, jsou to přecházející. Tak přecházející legendu českého dabingu. Dámy a pánové, pokud nás posloucháte na Spotify, tak to bude hodně zajímavý díl, protože vlastně v jednom díle uslyšíte Zaka Efrona, mladýho Breda Pitta, týpka, co mluví Mekáč, Jima Carreyho, Wesleyho Snipese, Alzáka, Cartmana, prostě asi všechny ty vole, hlavní postavu z Kokosů na sněhu, prostě úplně všechny. Tak dámy a pánové, dovolte nám přivítat Oldu Heilicha a Bohdana Tůmu. Tak všechno nejlepší, děkuji za něm! Happy birthday to you! Happy birthday, milý stejku, čau Marty. Pojď nejlepší. Pojďím podat plus. Tobě taky. Ano. Jdeme na to, tohle to bude prdel dneska. Tak my si přisuneme ty mikráky. Já jsem jí chtěl původně schovat tu vodku, ale když už to takhle propálil, tak si ji nechám vedle sebe, no. Ano. Rozsvítí a může nám svítit na cestu. Já třeba nepiju, jakoby moc. Nepiješ? Jasný, moc to jsem viděl v Praze. To je pravda, Olda pije příležitostně. No. Při každý příležitosti. Ano, asi jenom dvakrát, když je úterý a když není úterý. No, vy jste fakt byli v Praze. To jsme si viděli. Jsme pili spolu. No, ty jsi pil. Jo. Já jsem řídil zpátky z Prahy. No. Super. Ale to musel rád, být Vejdan. Ještě, že nejsi pes. Nebo občas. Ty máš vlastně teďka chraplák takový trošku. No, protože jsem se vyřval. Teď jsem 6 hodin daboval od Sasi na tripu a zítra jdu zase na 6 hodin. Tak jsem zvědavý, co tam budu zítra těch 6 hodin dělat. Jsem musím trochu šetřit. Nevíte co, to je zásadní rozdíl mezi mnou a Oldou. Mm-hmm. Já mám konzervatoř, herectví, jevištní řeč a tyhle ty věci. Jo, všechno. No jasně, já s tím hlasem pracovat umím. Já ne, no. Zbytek si domyslete sami. On když každý den kouká v televizi 20krát, že jo? No. No jasně, no to se pak projeví, že jo? Kdyby si kouřil, měl bys takový hezký hlas jako já. No teď to nejde. Mekáč! Mekáč! Teď by to bylo dobrý nahrát. No. No. Ty kokote! Dneska to bude sranda. Každopádně, když bych se takhle zeptal na takovou tu první úvodní otázku, aby jsme se s váma třeba víc seznámili, tak co vlastně vás vedlo k tomu, že jste se rozhodli, že budete dabéři? Nebo peníze. Kdo vás k tomu... Já to neřekl, ale je to pravda. Jo, prostě je to tak. Ne, já byl v divadle a za den toho dabingu vlastně za jeden film, který jsme ráno začali, odpoledne skončili v 90. jsem měl ty samý peníze, co v divadle za celý měsíc. Jako fakt? Jo. Ty vole. A teď je to To byly zlatý 90. Ne, teď už to není tak dobrý. Protože právě Michal říkal, že teďka to jako, že nemá ani reprízný a že to jako musíte... Pokud nemáš fakt něco ty jdeš na hodinu dabingu a můžeš si koupit maximálně 10 tatarských vomáček. Jako opravdu, že jedna stojí kilo, že jo? Já jsem rád, že to máš takhle převedený zrovna na tatarský vomáčku. Když já teda tatarský vomáčky moc nemusím, ale tak jako... Co on s nima dělá? Onehdy jsem byl, může jmenovat ten řetězec. Jo. Co chceš? Já se na ně vyseru, nebudu je říkat. Normálně jsem byl v jednom řetězci nejmenovaném, nedali ani korunu, tak je tady neprofláknem. Dobře. No a takhle jdu kolem toho regálu, nejenom vidím
Hellmann's normálně, pro muže to nejlepší. No to si vlastně pletu tu reklamu, ale to nevadí. Já tak tam jdu a vidím normálně Hellmann's 99,90. Říkám, no ty už se úplně pomátli, že? No to, to je, teď je to, všechno že? Teďka. Teď je to Hellmann's život je hořký, že? Ano, ano. To je, ano. Děkujeme, pane Fialo. Co ty, Aldo? No, vlastně... On jako... Hellmann's nekupuje. Má rád kečup, tady podívej, vole. Je to pravda. Nevím, jako ta otázka, nebo ta odpověď jako ve stylu, že kvůli penězům vlastně není pravdivá, protože teď to vlastně jako propálil, že za to ty peníze už nejsou dávno takový a tudíž je to z lásky. K penězům. K řemeslu. To už nechám na každém z nás. Ten pohled tady dostal za počkej, všechno. Ale, ne tak na obži, že jsou jsi, reklamy. Počkej, že se jako dřív neprojevil. To až teď, já nevím, co do toho kluci dali. Ale to musíš, to, musíš to vyexovat. No, tak první vyexujeme, pak si dáme. To dělal Míša určitě, že jo? Jak byl to slovo? Co říkáte, jak když ho řekneš, tak ho musíš vypít jako všechno? Každý jak chce? Každý jak chce? Je to tak, no. Tak každý, každý jak chce je super věc. No. To je normálně jako takový už životní moudro. Pro mě je to jako vlastně životní náplň. Každý jak chce. To platí na všechno a všude. Vždycky. Mm-hmm. Stalo se vám někdy, že jste přinuli k té postavě, kterou dabujete tak moc, že jste jí dabovali tolikrát, že vás potom mrzelo, že už jste tu roli nedostali znovu? Nebo že vás přeobsadili? To asi jo. Krát nevím, co zrovna, ale určitě jsem. Já jsem tohle měl s Jimem Carrym. To jsem se chtěl zeptat právě. Ale tak jako Martin prostě to nedělal úplně špatně. Akorát měl tu smůlu, že to je v Čechách prostě Jarda Jágr. Že šel po tobě. No, že šel po mně. Je to tak? To je jak Jarda Jágr a všichni hokejisti, kteří jdou po něm. Ale já se jako ne to, jenom to dávám jako příklad. Jasný. To chraň pánbu se tady nad někoho nepovyšuju, nebo tak, ale prostě já jsem šel po té figuře tak, jak to dělá on. On to dělal jako Bart Simpson. A nedělal to špatně. Ale dělal to jinak. Jo. To je celý. Je fakt, že ty jsi začal, ne? S Jimem Carrym jako no jasný, první. No jasný, no. Zvířecí detektiv, myslím. Ace Ventura. A Masku Zá taky, ne? Taky. A tam myslím, že je ve obou verzích. Jak s tebou, tak... Jak i s Martinem. A pak je Lhás je taky ve dvou verzích. Jo, s ním aha. A se mnou. No takže ty jsi vlastně ty nejikoničtější role Jima Carreyho, že jo? Tak pak, jestli šel po tobě, tak už to měl horší. A on to přezal od kdy? Kluci, to já si nepamatuju, ale už je to jako nějaký pátek to bude. Takže Božský obrus se si ty daboval? Jo, to jsem dělal ještě. Jo, to ještě ty. To, a on to jako já... nepřevzal, ne? On se jako zrovna alternoval. Ne, no tak ne, nepřevzal. Prostě já jsem to dělal v Masku, teď tuším ještě na VHSky snad. Mm-hmm. On si možná ani nepamatujete, že to bylo té doba ledová. Já jo. Jo, taky. Neolit, vole. No a pak to byla tahle doba a pak to, myslím, ještě přišlo na DVDčka a pak to koupila Česká televize. Tam byl jeden nejmenovaný dramaturg, který ho dneška miluju, pan Kadlec. Nebudeme ho jmenovat. Tak a ten řekl prostě, že tu má ani omylem. Fakt, a přitom jo. Já ho ani neznal osobně. Mm-hmm. Hele, prostě když se podívej na tom světě, prostě ty sympatie, antipatie, to je obrovský. Jako buď to si s někým padneš do oka, nebo si nepadneš. A já teda říkám, já ho osobně neznám. Mm-hmm. Jestli on mě slyšel někde, že jsem něco povídal na chodbě před studiem. Jasně. A zrovna tam prošel a je mi líto, třeba mi něco ujelo, nebo jsem řekl něco, co se mu nelíbilo. No a on řekl, že prostě to bude Dejdar. Aha. A všichni mu říkali, ale to nebude takový. Ale ten Martin jako fakt ho to dělal jako naplno. Jo, on to, jako je se to snažil. Pohodě, jako, je to jo. Po tobě, no, takže. Ale bohužel, jako, to je Jágr. Mm-hmm. A třeba, já nevím, nechci jmenovat třeba Zohorna, že už jsme v Pardubicích. Jasně. Nebo Sedlák, nebo někdo takovej. No. Celou soupisku. No, košťále. No a koho jako nejvíc ikonickýho jste dabovali, nebo takový ty fakt jako velký jména, protože tak u tebe to je třeba ten Jim Carrey, ale samozřejmě i spoustu dalších jako velkých herců, tak koho jste fakt jako dabovali, protože ty lidi, co nás třeba sledujou, tak to nemusí úplně všechno chytit, ale já myslím, že když to jméno řeknete, tak si řeknu úplně, a jo, a jestli byste mohli třeba i pak udělat nějakou ukázku těch hlasů. Nějakou repliku, kterou si pamatujete. No na to nemáte peníze, za prvý, my jsme tady předváděli svoje know-how. Za prvý, za druhý si to nepamatuje. Ne, já si pamatuju, já teda, ty máš ty svoje, ty, jak se jmenuje ten slavný americký herec, no co, ten mladej. Brett, ne. Ty myslíš Zac Efrona. Efrona.
Jo, ale toho jsem to dělal je, jenom párkrát. Je. Jako no. A to je jedno, ale dělal to. Já jsem taky dělal třeba Vila Smitha párkrát. A v čem? Že jo? Jo, asi jo. Muži v černém dvě. Hmm. I Legend. Mm. Já legenda. Opět zavírám oči a poslouchám. Pff, čím to bylo ještě? V tom Robotovi? Jak se to jmenovalo? Já Robot. Ale pozor zase, to jsem udělal ale pro Primu. Uh-huh. Na DVDčka nebo... Je někdo jiný. To je Filip Schwarz. Aha. Jo, je to tak prostě, že ten, kdo ten film vlastní, tak si může říct, já chci tohodle. Proto já ho platím, tak já ho chci. Proto je Shrek na několikrát nadabovaný. Kdo? Shrek. Shrek je prvním díle, je, myslím... David Novotný. Ne, David je později, nemyslím, až od dvojky. Celkově ten film, teď jsem se na to koukal, než jednička přijeli. Shrek je, myslím... Dvakrát nadabovaná. David Prachař. Fakt, jo. A Olda Wiesner. David Prachař. Oh, David Prachař. Okay. David Prachař určitě. A myslím, že Tomáš Juřička je oslík jako dál. Ale už jsou dva. Já jsem viděl, že tam každá ta postava má dva dabingy. Ale zase mění. Jo, a Olda Wiesner je oslík v jedničce. No a pak to převzal kdosi, to začal kupovat dál, jiná společnost a ty řekli, my chceme někoho jiného. Ale nevykoupí to i s tím dubbingem, takže si ten dubbing pak vytváří nové. Protože ten dubbing je pro ně drahý. Je to pro ně levnější to vytvořit znovu. Pro ně je levnější si to znova nechat nadabovat. Fakt, proto jako říkáme, že to neděláme pro peníze proto právě. Já jsem celou dobu si myslel, že prostě se tady nadabuje a pak to zůstane jako tak na jako furt a kdokoliv si to pustí, tak to bude s tím stejným dubbingem. Takže oni si znova koupí licenci a jasně, musí si to celý dělat znova. Dělá jo? Sky Showtime no? Teďka, že no, předabovává komplet všechny filmy. Aha. Je to tak. Tak to jsem říkal, že je hloupost, že třeba já zelenou já jsem zvířecího detektiva dělal asi pro 5 nebo pro 6 společností. Jako pro každý. Tak například to byly VHSky, pak DVDčka, pak to byla Nova, pak to byla, myslím, Prima, pak to byl Kabel Plus, jestli si ještě pamatujete, a ještě někdo. Ne. Já to nepamatuju vůbec. Já jsem to dělal asi 5krát nebo 6krát zvířecího detektiva. Tak to je hustý. A po každý stejně naštěstí. Mm-hmm. A můžeš udělat Jim Carreyho? Pro nás. Mě... Je... Opravdu, tyjo. No. Meské nebo plecké? To je moje oblíbený. To je asi ikonická věta to. Mm-hmm. No pak samozřejmě jsi nejvíc asi známý z Alzáka teďka, že jo? Za to tě mají lidi rádi. Počkej, ale to je zase na druhou stranu... Čím víc mě ty lidi nebudou mít rádi a budou různě na ty Instače a Facebooky a někde si ty platformy umisťovat ty fóry a s tím větší reklama to je. No jasně, no. Je to pravda. I negativní reklama je reklama. Reklama. Jsem všichni tečka. A každý druhej nebo skoro každý si to tam jde koupit. Je to tak. A ty dobuješ Alzu i na Slovensku, že jo? Ty máš Česko i Slovensko solo. Protože já jsem československý dítě a já si pamatuju jako malej, to jste ještě nebyli na světě, tak vždycky v pondělí, ještě za komárů, šly inscenace z Bratislavy. A tam byly ty nádherný slovenský herečky. Já nevím, Turzonovová a Vašáriová. Opravdu to byly kočky. A já jsem se na to díval právě jako malej, protože se mi hrozně líbily ty herečky. A jako to naposloucháš. Máš trošku hudební sluch, tak naposloucháš. To nie je také složité. Já jsem Slovák, takže to no, ty nie si, ty jsi Olomoučan. Ty jsi z Olomouce. Já jsem Žilinčan povodom. Hovno. No? Čo bol? Maďar. Dokonce ještě, jo? Ne. Čtvrtý nové někde. To předkové. Ej, měneš tom fekete. Nemzere, tle fekete, fe, hirkečke mi. Víš, jak se to říká, předkové jsou Maďaři a Vopice. Tak dost. Ty vole, ještě nenazvíte Orbán, ty vole. Za chvíli, ty vole. Tam uřízne košťály, vole, tupým příborovým nožem, vole. Já bych prdel, ale to není prdel, tohleto, co se tam děje. To můžeme taky probrat, tu politickou scénu. To my na tohle úplně nejsme. Ne. Co? Že na to v podcastech úplně nejsme, na ty politické no, scény. No ne, já to říkám jako jenom jako obrazně. Jako, když jsme do toho zabrouzdali. Zabrousili. Jaký byl vůbec dubovat Cartmana, protože za nás to musela být obrovská prdel. Ze začátku dobrý. Já jsem ho prostě, dal jsem si sluchátka, zjistil jsem, jak mluví v originále. No a pak jsem ho začal tak dělat. Vy parchanti.
Čuráci! No to tam všecko říká, ale jako vy to víte, to jsou repliky z toho. Hamburger z hovna. No, hamburger z hovna, no. Ikonická hláška je, když se mi sešel Cartman a pan Mackey, že já dělám i pana Mackeyho. A i Mackeyho děláš? No jasně, no. Mackey. Ano. No a já teď dělám to. No. Ale tam je vždycky dobrý to, že jak je nás málo, tak ty postavy jsme museli zdvojovat. Každý si nějakou přibral. A já dostal právě pana Mackeyho. Mm-hmm. A jestli si pamatujete, tam byl díl o tom, jak ty děti začnou mluvit hrozně sprostě. Aha. Ty pamatujete? Já to viděl v angličtině, ale všechno. Jo. To bude neříkejte. No, počkejte, tam říká, to je jedno, ať se kouká na to, v čem chce každýho věc. Ať ještě nejlepší. A tam je přeci ta ikonická hláška, nebo ikonický dialog Cartmana a pana Mackeyho. Tak děti, ano, řekněte mi, kdo vás učí takhle sprostě mluvit? Ano. Prosím, pan Garrison. Říká Cartman. Pochybuji, že by pan Garrison řekl, ano, cituji, mrdej tučňáka do ucha, ty buzno. Jsem říkal, no tak to už je jako fakt cufí. A pak jsem teda dva díly, s kterýma jsem jako nesouhlasil. A dva se nedělali vůbec. Dva se nedělali a to bylo o těch islámských teroristech, to bylo po 11. září. A to tady jako všem lepilo. Kdyby se to, protože chodili do televize nějaký, já nevím, dopisy nebo co, jestli tyhle ty díly odvysílají, tak se mají na co těšit. Mm-hmm. To o tom se ani neví, jako jo. No, ale jasně. Bylo to tam. Mm-hmm. Tak ty dva díly se úplně vyndaly. Jako fakt? No, to byly jako Islámský stát a Al-Qaida. Počkej, vyndaly se jako jenom u nás v Čechách? To ne? Já nevím, prostě jako řekl se, že tyhle ty dva, ne, takhle jsme to je měli připravený, upravený, jo, nachystaný na dubbing. Takhle jsem seděl a režisér řekl, tak díl číslo 11 a 12 jdete stranou, ten dělat vůbec nebudeme. Mm-hmm. Říkám, proč? Protože to je o islámských teroristech a někomu tady v téhle republice lepí. Tak někdo měl prostě tak slepený půlky normálně, jasný, že měl prdel jak terminál, že se tam takhle protahovat normálně platební kartu, že jo, mezi půlkama. Takže ty se nedělali a pak to byly díly, kde já nevím, jestli se to odehrávalo ve Vatikánu, anebo v pekle, ale byl tam pro mě ikonický papež Jan Pavel II. Ale opravdu jako teď beze vší prdele, jako tenhle pán je pro mě jako, ať si říká každý, kdo chce, já jsem prostě římskokatolický, jo. Vyznání, jsem křtěnej, víš, jaký je moje druhý jméno, vole? Ne. Milan. Kecá. No jasný. Ty jsi Bohdan Milan Tuma? Jako Milan. Křtěcí jméno, jako. Milan. No, jako na křtu. No jasně. Podle kmotra. To bychom měli používat v titulkách, že? Milan, no. Milan. Já měl, Bohdan Milan já mám, Tuma a další. Ty vole, já mám pseudonym. Roman Novotný. To nevíš? Ne. To se někdy použilo, nebo? No několikrát. A kdy třeba? No to je tak, když jsem měl ty... Bej s náma moderní. Mě to asi jaký zajímá. No ne, no to bylo proto, protože už ty zadavatelé, dramaturgové v těch televizích a tak, ty vole, Tůmy je hodně, Zdenka Mahdala je hodně, Martina Kolára je hodně, všechno kolegové, kamarádi. A Martin už mezi náma není. Ahoj, kámo. Oni řekli, že prostě jako najděte si jiný dabéry, těch je hodně. Mm-hmm. Ale protože jak neměli vůbec hudební sluch a my jsme do titulku přestali dávat Bohdan Tůma a já nevím a další, tak Zdenda Mahdal se jmenoval Tomáš Marný a já jsem se jmenoval Roman Novotný. Tonda Němec třeba si dal pseudonym, myslím, že Aleš Brouzdal. Počkej, jako Aleš Brouzdal. No. To vím, že ale bylo často. No jasný. Taky mi to něco, no, říká. Aleš Brouzdal, no. Jo. Tak vidíš. No jasně. Nebyl to Aleš. Takže to byl celou dobu fake a byli jste to furt vy. Hustý. Jsi tak chytrý. Já jsem to taky nevěděl. Protože se tím nikdy nechlubím, že jo, ale vy to vystřihnete, že jo, tohle. No samozřejmě, jasný, to všechno vystřihneme tady. Ty vole, na vás to vidím, ty vole. Živoucí nůžky, vole. Střiho ruky, Edward.
Každopádně, Oldo, jaký pro tebe bylo vlastně už od dětství se motat kolem showbiznisu, protože ty už taky malej točil reklamy, filmy, seriály, tak jak to třeba pak vnímali i učitelé anebo spolužáci ve škole? To nevím, já tam moc nechodil právě, protože jsem byl furt nějak na place. Jako... Já ti řeknu, jak to vnímali, hlavně ti záviděli. Ne, to ne. To nevím, to si nemyslím. Hele, nevím. Nemusel jsi být ve škole? Závist není zlá, zlá je nepřejícnost. Myslím si, že mi to jenom třeba nepřáli. Ne, nevím. Ne, tak jako chodil jsem do školy, že jo? Chodil jsem na Gimpl, pak jsem šel na vejšku, kterou jsem nedodělal, ale je to všechno z důvodu, že jsem furt nějak byl jako na place, na natáčení nebo ve studiích, což mě vlastně bavilo, vydělával jsem si tím nějaký docela dobrý nebo nějaký peníze. A nestýď se za to. Na dítě, dobrý, a na dítě dobrý. Právě, přesně tak. Měl na bombony a na zmrzlinu. No, tak, je to tak. Nemusel schodit do nějakých dodávek, že jo? Zaplať pámbu, no, bylo to štěstí. Ale vlastně mě to hrozně bavilo. Sice jsem nezažíval některé věci, co zažívali moji vrstevníci, ale zase jsem zažíval jiné věci. Prosím tě, co zažívali tvoji vrstevníci v 10 letech? Já nevím. Táhli kačery, zděli na kulovišce a to ti vadí, vole. No nevadí. Dneska si můžeš nehodnotil. Koupit, ty vole, celou, ale autodráhu, ty vole, celý autodrom, ty vole, koloběžek, vole. Si to můžeš vynahradit, tak moc co ti jde, ty vole. A můžeš tam mít na vrtulníky. Já jsem to nehodnotil. Já jsem neřekl, že si... Já jsem neřekl, že si... Pláče, ty vole. Květina pláče, ty vole. Slovy klasika. No ne, no ty vole, fakt, ty vole. Ty vole, podívej se, ty vole, já se musím usušit slzu, ty vole. No to nebylo, prdele, to nemělo být smutný, já jsem vlastně za to rád, jo. Že jo. A vlastně... Tak když brečíš v Lamborghini, víš? Úplně na stejný. Co mi, že do dabingu jezdí v City Go a dneska jsem ho viděl, co parkoval před studiem. Jako tím bávem? Co? Jako tím BMWčkem? Ferrari. Ferrari. No, to... Testa Rosa. Ale to promiň. A jak jsem dojížděl, tak ještě takhle zakrýval tou plátu, tu prdel, ty vole. A prý, to aby mi to neposrali holuby, vole. Jo, to víš, že jo, vole. No, to je dubbing. Takže na tvojí otázku, bylo to super, jsem za to ne, hrozně to má z reklamy. Z dubbingu ne. Z reklamy. Z dubbingu už ne. Tak reklamy jsou víc placený samozřejmě. A mekáč asi dobře. Když máš Ferrari, tak asi dobře. Já nemám Ferrari, to si vymyslel, že jo. Já mám jenom tu plachtu s nápisem Ferrari, ale... On má bylý BMWčko. Ne. SPZ-ka 8AE. Škoda, že jsem to nevyfotil. A kde byl ten zlom, že jsi řekl, že už nechceš hrát a že se budeš věnovat tomu dabingu? Hele, já jsem... Protože poznal mě. Taky, je to pravda. No tak on tam jako chodil jako malý dítě, že jo. A já už jsem byl jako... Ostřílený daber, je to tak? Je to tak, no můj velký vzor, že jo? No jasně, a oni ke mně vzhlíželi. Pořád vzhlížíme. Ne, to jo. Už nemusíte, teď už seš ty jinde a já taky. Takže to neznamená, že nevzhlížím. No protože se když tě vidím v tom autě, tak se dívám v Ferrari, vzhlížím. K němu do auta se leze po třech skodech, jo, by the way. No když, a co, já jsem si koupil prostě náklady. Tak je to rozdíl, díváš se, víš co na no jasně, vzhlížím k němu furt. Ne, on když vedle mě zaparkuje, tak aby jsme si povídali z očí do očí, tak sedí na střeše. A je tak čumí nahoru. No, kde nastal ten zlom? No? Hele, já jsem vždycky chtěl hrát jako v divadle, takže nevím, od 5 let jsem hrál reklamy, pak jsem začal dělat ten dubbing, pak ne, jsem se dostal do divadla. Ty jsi účinkoval v reklamách. Nebo tak, no. To, tak se vyjadřuji jako profesionál a nechlastej tu. Já nejsem hele, profesionál, ty to máš vystudovaný, já jsem lopata. A můžeme tě znát nějaký, nebo můžeme si spojenout nějakou no, ikonickou dětskou reklamu? Hele, třeba Bramak, no, to běželo. Reklama na Bramak, já nevím, ty si to pamatuješ, buddy, asi ne. Tam jak ty tašky, kuk. Tak jedna ta taška byl Olden. To si pamatujete, ne? Bramak, střecha na celý život. No, no, no. To už je dlouho, to mi bylo 5. No, pak nějaký kečupy Hellmann's, operátory Telekom, Oscar. A co se tak to, stalo špatně? Tati, a kam pustíme toho Ferdu do vody, jak jsou na tom zamrzlém rybníku. Mm-hmm. A ten, jak se jmenuje, Mocity Majslový manžel. Jo, Petr Majsl. No, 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 tak mi hrál tátu a my jsme šli pouštět toho kapra do vody. Mm-hmm. To jakože na Vánoce a zamrzlej rybník, jako dokonalý pokrytí Oscar. Mm-hmm. No, no. Já už ho vidím. A pak jsem se dostal do divadla, do Kolovratu, do Staváku, do Národního, tam jsem strávil asi 5-6 let a uvědomil jsem si, že to divadlo úplně pro mě není. Já rok jsem tam byl. Jako musím říct, že já tam potkal takový pány herce. Mm. Klobouček. Právě.
Přesně to jsem tam zažíval, že jo? Bylo to krásný jako zážitek, všechno, ale... Pan Hrušínský, nejstarší. Mm-hmm. Pan Kopecký, Kemr, pan Kemr, že jo, všechno, herci, no Vala, a ty. Vole, pan Lukavský, jo. Pan a Růžek, mm-hmm. Vinklář, Brabec, Štěpnička. S panem Vinklářem jsem hrál taky v Národně. Bary, klidně jste tady trošku níž. Jo. On neví mluvit do mikrofonu právě moc. Ne, já právě, že já mám tak dobrý hlas, že i kdybych měl ten mikrofon tady, tak mě bude rozumět. Tak všichni obličeje tě vidějí. No, takže jako Národní, jako pro mě Národní byla velká škola. Mm-hmm. Pro mě taky. Tam jsem si právě uvědomil, že je to hrozně krásný, ale nedá se tím podle mě moc živit, nebo pro mě to nebylo. Mm-hmm. Víc mi vyhovovalo chodit do toho dabingu, točit ty reklamy, nebo účinkovat v reklamách, točit sem tam nějaký filmy, seriály. A řekl jsem si, že do divadla se vrátím, až na tom nebudu muset být finančně závislý, protože ty zkoušky prostě a tak dále z ní. Taky jsem se tam ještě nevrátil, že jo? Když musíš koupit tu bytovku v Praze, pak budeš finančně nezávislý, můžeš si hrát, kde chceš, jo? Dalo by se to taky takhle říct, no. Já tě se známím s Danem Křetínským. A když se teda, no vrátíme vlastně, když ještě tady budeme řešit ten dubbing, tak vlastně neštvou vás třeba teďka, jak jsou ty nový pravidla všeho, že vlastně tam je zacenzurovaný obraz, že tam nesmíte mít třeba mobil a takovýhle věci? Nebo to berete jako nějaký přirozený vývoj? To si vymýšlí někdo, kdo se nudí v kanceláři. Prostě, a Indra mi teďka říkala asi dva týdny zpátky, že nám to říkala, že musí mít zavřený dveře. Produkční, že nemůže, tam táhne, že se nemůže bavit. Jim tam si má, vole, jim tam netopí, zavřeli kohouty, vole. Ne, že prej, že my se nemůže bavit. Musí vždycky zadýchat, proto chodí už od 6, vole, my v 8 už tam měli teplíčko, vole. Ne, že se prej nemůže bavit, jakože režisér s tím jo, taberem. Jo, to si ten Indra, no. Že teďka nějaká novinka, že jim to zakázal, že musí zavírat dveře, nesmí se bavit. No, já nevím. To nám teďka říkali. Jako taky jsem to slyšel od Indry, no. Asi jo. Já myslím, že už teda bych jde totálně do kopru. Jako, když tohle to slyšíš všechno, to jsou takový blábuly. To je všecko, tohle to vymýšlejí lidi, který mají velmi dobrý fleky, velmi dobře placený. A kdyby se náhodou přišlo na to, že jsou tam úplně k mega hovnu, tak je to pro ně smrt, že jo? Jako například? No, jako vymýšlet tyhle ty píčoviny, že jo? Tomu se si hlíbí. Jak každý soudnej daber si přeci nebeme, nebo žádnej, teda nevím o nikom, teda kromě jednoho, vola. Když si veme takhle mobil do toho, dělá něco pro Netflix, tak si z toho dělá, pak to umisťuje nějaký jako veřejný sítě. Jako myslíš, že jednoho vola se natočil marvelovský film a dostal 3 milionovou pokutu? Já nevím, jako tohle nevím ani, že se stalo. A on si to jako fakt natočil. Ale hlavně ten obraz je tak strašně nekvalitně to černobílý, lítají přesto číslice, nápisy. Kolikrát se stane to, že já ještě v drahný době, když jsem režíroval, tak jsem dělal Transformery, tuším, že 2. Mm-hmm. Bylo to do kin. Dělali jsme asi 7 verzí, než byla ta konečná. A každou tu verzi jsme museli nadabovat. A to bylo úplně rozmazaný a vždycky, když mluvil nějaký herec, tak si představte, jenom se takhle rozjelo kolečko a tam byla vidět jenom ta pusa. A na to jsme to dabovali. To se blbě asi dabovali emoce. No to je úplně vole, na palici. To nám říkal Míša. Prostě jako my jsme pro ně pořád jako tady maličko jako... Statistická odchylka v číslech. Jako. Ano, no, trošku v opice. No. To přeháním. No, jako prostě ne, jsme pořád, malý trh prostě pořád jako... A přesně jsme malej trh. Jako. Proti Němcům třeba, který můžou dabovat pro Švýcary, pro Rakousy, pro sebe, kolik to je 100 milionů lidí, 90 milionů lidí, já nevím, nás je 10 a z toho 500 000 je tady ukáček, tak co chceš? Jako. Ty si to nepustíš, že jo? A jo, když se budou chtít naučit. No, a ty tomu 2/3 nebudou rozumět. No, a co? No. Se naučí česky, že jo, tady stále. Kolik se jich tady naučil za tu dobu česky? Já znám hodně náhodou. Jo? No. Ty je máš doma. Ne, teď rekonstruovali něco. Já mám baráku. No, ty umějí česky skvěle, se vždycky domluvíme nějak. On tobě chodí, víš, do baráku. On je chodí vyučovat. Mám profesor. No, stalo se třeba někdy, že jste porušili nějaký ten, ne asi zákon, ale jakoby to pravidlo, to pravidlo na tom dabingu? Ale i nějaký třeba pro vás debilní pravidlo.
Jako samozřejmě nemyslím to, že jste natočili nějaký film, to ne, ale prostě něco, něco, co jste si řekli, to je hovadě, na to dělat nebudu podle toho. Maximálně zapomněl přijít, nebo jsem přišel pozdě. Ale takhle to já jsem jinak vzornej a poctivý. Děj na bedu, jak přemýšlí, jestli může co říct. Ne, já nechám tady domluvit kolegu, já protože domluvím, já vždycky, můžeš, jo, hovk, jo. Hovk. Ano, děkuji ti, stará. Já jsem čistý, povídej ty. Stará stanová kůže. No tak, no to je z malýho velkýho muže, že jo? Stará stanová kůže, náčelník. No my se takhle zdravíme. Muž, který čte až po, to je třeba z Denda Mariška, že jo? Uh-huh. Kolega. Muž, který čte až po. No protože on vylez ze studia, nadaboval seriál, vylez ze studia a začal si to číst. A já říkám, Zdendo, ty tam teďko jdeš? Ne, už tam hotový. A proč si to čteš? Mě zajímá, o čem to je. Ty sám bol. Zdenda Mariška dostal přes dívku muž, který čte až po. A porušil jsi někdy nějaký to pravidlo? Já si jako tak jako žádný jako ani tak jako nevybavuju pravidlo. No, taky něco jsem... No, ty elektronický se můžou. To se vyvětrá raz, dva. Je to furt lepší, než kdybych se tam usral. No, já mám právě vždycky pocit, že se to stalo, že jo? Elektronický cigarety, no. No. A režíruje tě někdy Olda? Nebo natáčel jsi už někdy u něho? Nahrával. On režíruje? No tak to řekni, co jsi u mě dělal teďka. Já si to nepamatuju. On má mlčenlivost, bude mě podepsal, on se mě bojí teď. To kecáš, ty jsi mě režíroval? Kdy, v čem? Já nevím, jsi možná pocit, že ne, ale říkal jsem, bady, ještě jednou. A kdy to bylo? V čem? Co jsme dělali? Co? Sparta. Jo... Jo, to jsme dělali tamto. No ne, ty jsi jenom tahal kliky. Ne, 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 ne. Ty jsi jenom tahal kliky. Jak jenom? Ne, pro Spartu mě nikdo režírovat nemusí. Sparta Praha, ole! Tohle nedělal. Říkal, to ne, je tak no debilně tak... napsaný ten text. No to taky napsal nějaký úplně vymaštěný někdo. No to taky bylo úplně blbý, uznej sám. Já jsem tam vlastně jenom tahal kliky, takže... No, to je pravda. No. A kolik to zvládnete nadabovat za měsíc? Protože, nebo měsíčně? Spíš se ptej za den, já si nepamatuju měsíc vůbec, mám si dojí pro notýsek. Tak denně. Kolik nevím, 5, 6, 7, 8 kšeftů, podle toho, jak jsou daleko od sebe studia, protože ta Praha je... No, no, tak třeba ráno udělám desetidílný seriál, ale jenom ten svůj part, pak jedeš třeba na reklamu, jedeš do rádia, pak jedeš třeba, nevím, tam, do České televize na Barrandov, stavíš se v DVčku, na SDI, no, a je 8 večer a seš urvaný jak švestka. A překvapilo tě to někdy třeba, že si najednou jel v autě a najednou, tohle jsem daboval já, že tam sebe sám slyšíš. Jako, jak, to... jak myslíš daboval? Já se nekoukám na televizi v autě. Ne, rádio. V rádiu. Jo, takhle, namluvil reklamu, myslíš? Namluvil reklamu. Ale já už to nevnímám. Mně to je jedno. Já si hlavně pouštím, já mám flešku, tam mám od dcery nahraný písničky, který mám rád a ty se tam pouštím. Bade vnímá jenom ty reklamy, až... kde nemluví on právě, nebo tak těch on si všímá, říká si, protože ty, co jsem namluvil já, tak vím, že to jsou bláboli a lži. Takže mě spíš zajímají ty ostatní. Já jsem právě... Kdo ještě schopný lhát víc než já? Já jsem právě jednou jel autem a zaměřil jsem se na tebe a jedu a, jo, a slyším Alzu, pak slyším nice boy, tyhle jdu, říkám, tyhle, to je Bady znova? Jo, to je fakt jako všude, ty vole. Mě mrzí, no. No to je dobře. To určitě. A bankovní konto to mrzí taky. Ne, právě jsem zamáčk slzu smutku za tebe. Jenom mi nepátry. Chvíli. Takže to stíháš tolik za ten den. Ale to samý Olda. To není pravda. To už dávno ne. To je vlastně pravda. On sedí u sebe ve studiu, ty kšefty chodí za ním. On nemusí nikam jezdit. Já jsem řekl, že prostě já studio nechci, to jsou starosti. Mm-hmm. Já ho obdivuju. Mm-hmm. Fakt ho obdivuju, klobouk a jak říká furt teďko v té volze třesu. To je taky... Třesu, pane. Ty vole, a ty si pamatuješ, že by za bolševika se říkalo třesu? Ne. Ne, já taky ne. Ale přijeme to geniální. Jo, to geniální to je, ale to si vymyslel Hádek na to jenom prostě... To mi přijde skvělý, ale... Třesu. Třesu, ale to je... To se může třást, sedí, to jako... se může třást striterka, ty vole, nebo se může třást, ne, vole, třásně, vole. Nebo... Říká třesu, jako ne. Ne, jo, to jako je pozdrav. Místo podávám ruku. No, tak... Aha. To je jako podávám ruku, jako taky třesu. Možnost. Třesu rukou.
mě to baví. Tak je to myšlený. Podle mě, jo, ale je to tam tolikrát, že to je jedno. A stalo se vám třeba někdy, že jste dabovali, nebo jste zvyklí dabovat nějaký dva určitý herce a ty se potkali v jednom filmu? Ty jsi říkal vlastně toho Cartmana Mickeyho. Ale obecně no. Jako v klasickém filmu, případně co v tom případě jako děláte? Jestli hodně změníte tu barvu hlasu, když si třeba povídajte dvě? Ne. Tam když máš velkou roli, tak tu si veme ten, kdo je třeba v ní taky exponovaný nějakým způsobem, míňkrát třeba než ty. Mm. Ale já nevím, mě se stalo se mi jako... To bylo v tom Nepostradatelný, tam byl Wesley Snipes se sešli a ještě jeden, který se musím, že Jet Li. A to dva. Ne, jenom jednoho, jenom Snipese. Jet Li omluvil někdo jiný. To namluví někdo jiný, to je bůřt úplně. Teď to si uvědomíš ty, Marťas a pár lidí, kteří to jako fakt tomu rozumějí a sledují to. Jasný. Normální smrtelník vůbec nemá šanci. Mě to právě třeba hrozně štve, když to dabuje někdo jiný. Mm. Třeba toho Jima Carreyho, to mě vyloženě... První filmy mě dej darovat. Já vím, ale teď je to, říkám, je to každýho věc, ten, kdo si to pořídí, no jasně, tak má rozhodovací právo. A že to nectí, že už jako divák je zvyklý na ten hlas, na tu barvu, na ten způsob vyjadřování a všeho, to je vidět prostě, že tomu nerozumí, ale my s tím nemůžeme nic dělat. Ono bude hrozný, když někdo předabuje Clooneyho. V tu chvíli už, když seš... Já mám pocit, že on Clooney s tím skončí ve chvíli, kdy s tím skončí Honza Kaniza. Jo, že tam to mají prostě na stejno. Třeba Jim Carrey už dávno s hraním skončil. To je pravda. Já už s ním nic nenadabuju. Ten prostě udělal ten minimál seriál. Sonika dělal teďka Sonika. Kiddy Zoom, ne? Nevím, Sonika, no jasný, ale Sonic to už je pár let zpátky, že jo. To vytáhli z ateliéru, protože mu tam uschly barvy, on pak byl nasraný. On maluje, že jo, obrazy. No, má obrovský ateliér, prej. Jsme dělali nějaký dokument a já jsem ho teda mluvil v tom dokumentu a on tam píše prostě, že už nemá potřebu natáčet, že se baví tím, že už má vyděláno a že se baví tím, že maluje obrazy a že ho to baví. To no, a tak dělá to, co ho baví. Dřel jako idiot, no vlastně natočil mraky filmů. Prosím? Mu vlastně zemřela manželka. Jo, myslím, že jo. Někdo někdo hodně blízký, já myslím, že manželka. Že manželka to byla, že jo. Potom on úplně v tu chvíli se dostal, tak totálně ze vším sekl. Nikdo o něm nevěděl. Ho to sebralo, no to ono jako není divu, že jo, tohle. A jdeme něco veselějšího. No. Tak jdeme trošku veselějšího. Poznávají vás lidi na ulici? Takhle jako, myslím, jako tváře, nebo až začnete mluvit? Tak já, ani to. Mě už teda takhle jako musím říct, že mě, to mě třeba štve, že já jdu na hokej nebo na fotbal se svým kamarádem Robertem Hájkem, který ho znáš taky velmi dobře. Ten má provařený ksicht z těch seriálů s Jurajem Kukurou, že jo? Ten seriál, jak se jmenoval, Dva v tom? Nebo Dva v sobě? Nebo ne, počkej, ne, jestli nechci dělat srandu. S Kukurou, stranda. jak se jmenuje? Dva v sobě, to něco počkej, jiného. Ne, jak se jmenoval s Kukurou? Komisař Max, Rex? Rex? Tak nějak. Ne, to jsou Němci, Rex jsou Němci. To je, a to je Vlčák. To by pan Kukura nezvlád. Běhat po čtyřech. Ne, počkejte, jak se to jmenovalo, ty vole. To jo, myslím, že to, no a tam on hrál, jako, on je fakt výborný, Četníci z Luhačovic. Jo. Tam hrál s mladým Donutilem, myslím. Já odkyju všechno. Já vím, no. Samozřejmě. Určitě. No a jeho nepoznají, my jsme vedle sebe a oni přijdou a pane Tumo, mohu si s vámi udělat fotku a pane Tumo, by se se mi podepsal. Pane Tuma, neděláte vy tu Alzu? Ne, pozor, ne, vy mluvíte třeba, pane Tumo, miluju třeba Cartmana, miluju Jima Carreyho, miluju Denzla Washingtona, tyhle ty, co dělám, takže jako o tom se bavíme. Ale samozřejmě přijde i řeč na Alzu, no, to je... Toho Alzáka je nějak upravovaný hlas, nebo ne? Přijde ti, že je to upravený. To už neděláme, to už nám ne. Zakázali. Zakázali? Tohle bylo na začátku úplně. No, ale teď už ne, nesmí jak se. To? No nesmí se. Prostě rozhodlo nejvyšší vedení, že prostě se nebudeme smát, tak se nesmějeme. Už je to vážný, ta reklama vždycky. Má to být seriózní. Ten smích degradoval tu serióznost té reklamy. Tam se nabízí nějaký produkt,
A on se vysměje, jakoby. No, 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 takže ne. Takže proto se nesmějem. A zkoušeli jste třeba svým hlasem už někoho vyprankovat? Třeba když vám volal kurýr nebo prostě rozvoz jídla? Nebo jsi na drive-thru? Že jsi třeba mluvil jako panenka Čaky nebo něco? To mě ještě nenapadlo, ne. A to udělám. Že si myslím, že to bylo úplně super, že jako Cartman jako, možná by na pizzu. Dobrý, já vezmu vám tu čínu. Hasta la vista, baby. Frér, vole. Já jsem to udělal jednou u Mekáče. Říkal, co zas? Co máš furt s tím Mekáčem, jako, ty vole? Já jsem říkal, dobrý den, dal bych si jednou McChicken a potom bych si dal ještě McNuggets. Parapapapa. A na konci parapapapá, no. Jo, a frajer jako... Ne, vůbec si toho nevšim. Ne. Vůbec nechápal. Ne. Ale ty lidi, co byli v autě, tak se tomu smáli samozřejmě. Mm-hmm. Tak to je asi takový malej fórek, co jsem udělal. No. Máte tady nabíječku, kluci? USB-Cčko? To záleží jakou? USB-Cčko. Hmm. To bychom měli mít dokonce tam dole. Jedna z nich bude tam jo, dole. Jo, jo, jo. Došla? Jo. Chci říct, jak já říkám... Tududum. Skvělý. Děkujem. Chtěl by vás někdy někdo v 90. třeba byste jim nahrál nějaký vzkaz? Na záznamník. Na záznamník? Po mně ne teda. Nebo jako spíš něco soukromýho, kromě jako klasického dabování filmů nebo seriálu nebo reklam? Ne, nebo nějaký soukromý zprávy, hlášky z těch ne, filmů? Ne, občas mě třeba kámoši poprosej nějaká postavička dětská z nějakého seriálu, že mají malou holku, malýho syna, 2, 3, 4, že na to čuměj, tak jestli bych jim nemohl, jo, když jsme dělali Teletubbies, to ani nevíte, já jsem Dipsy. Dipsy? No jasně! Ne, ne. No jasný. Uděláš Dipsyho? Prosím. No, zelenej. Já jo, vím, že ale... A co, když tam skoro nemluvím? Se na mě podívej. Ta jistá podoba tam je. Ne, on má ten tém tady. Já vím, jo. Já jsem na to koukal jako malej. No. To byl nejlepší. Dipsy, ty vole. Tam je tinky, vinky. Dipsy! Papa! Lala, po. Teletubbies. Ty psi má klobouk. Klobouk. Nebylo ti z toho, když zdaboval Teletubbies. Jebalo jako svině. To musel být strašný. Šílený. Budeš takhle mluvit až do konce? Cože? Budeš takhle mluvit až do konce? Ne. To radši za Cartmana, ty brňo. Jaký to pro tebe bylo se potkat se Simírem, s Erdoganem a Talem, protože to je jedna z těch nejikoničtějších rolí. No. Tak jaký to pro tebe bylo vlastně? Hele, kluci, to byste neřekli. No, jak já sedím, a on kdyby se postavil přede mě, tak se takhle koukáme z očí do očí. On je mrňavý. Stál. On je strašně malinký, ale opravdu. Drobňoučkej. On je podle mě trpaslík. Ale až jako tak. V tom filmu to nevypadá, protože on se k sobě vybírá menší herce, jo. Uh-huh. On si nevybírá žádný čahouny a tak. Podle mě. A strašně příjemný, bezvadný, akorát já umím německy akorát au wiedersehen, gute Nacht a i habe Hunger. To je všecko, vole. A to jsi mu řek. To jsem mu řek, ale to je trošku jaksi jako na bázi dialogu je to jako nedostačující. Jako budu velmi kulantně. Hallo, ich bin Buddy. Ano. No, spreche Deutsch, Schuldigung, jako to jsem ještě ze sebe vypotil. Naštěstí tam byla překladatelka, tato hebitě. Tak jsem mu řekl, hele vole, normálně takhle jsem s ním mluvil, potom už jsem měl v sobě asi trojku pod kůží na tom večírku. Tak mu říkám, pojď sem, vole. Erdogan, vole. Komenzi hír. Takhle jsem se pak s ním bavil, jako jo. Je ti jasný, že tady všichni ty kokoti, co jsou tady kolem, jo, tě milou jenom proto, že tě tady v Čechách dabuju já. Přísám Bohu. To jsi řekl, jo. A ona mu to přeložila a on, já! On to dal za pravdu. On říkal, že nikde po Evropě není tak populární jako v Čechách. Ani v Německu není tak populární. Není. Jako je... Ale jakože na Spilce v Plzni na něj stáli na podpis lidi 10 hodin, 12 hodin, jako na autogramiádu a na 200 nebo 300 lidí už se nedostalo, protože to stopli, protože už prostě Atalej řekl, že nemůže, že měl úplně vypsanou ruku. Vypsaná fixa, no. No, vypsaná fixa, vole. Takže zážitek dobrý.
A pro něj asi taky teda úžasný, on je fakt, on je bezvadný. A on jako, tam jsme měli i různý dialogy, který teda natáčela Nova, kdy tam pouštěli v originále ten jeho hlas a pak pouštěli tu samou scénu nadabovanou v češtině. No, chlapi. On nemá hezký hlas. Já nevím, jak zní v taky originále. Taky jsem nesmí v originále. On je takový jako vyšší. Mm-hmm. Takový pisklavej. Takový jako, nechci říct, že nemá hlas jako chlap. Mm-hmm. Ale jako nemá jako takový ten libozvučný hlas. Jim neříkám, že já ho mám, jo. Tak jako mám, dobře, no. Tak to za to vyserte už, vole. Ale dobře, ale on prostě, ale on opravdu jako skutečně. Prostě na to, jak je malej, tak hlas má vysoký. No v češtině právě na to, jak je malej, má hluboký, hezký hlas. Jsi mu dal koule. To nevím. Trošku. Já měl jako, trošku pod kůží. Možná mi je podržel, já nevím. Vole. Ne, on tam byl s dcerou. On má dceru, která je teda, který už je přes 20, ona taky hrála v některých dílech. Jmenuje se, myslím, že Paulína. No, teď já jsem si ji teď bral. Paulínu jsi zbral? No. Jako domů? Ne, v tom seriálu. Jo, takhle. Ti nabuju toho švagra. Já vím, ale to já si vůbec nepamatuju. No, tchána mi asi neděláš. Ne, ty mě. Jo, tak já jsem tvůj tchán. No, jako v těch nových dílech teď. V Kobře? Oni nenatočili nový díly. Oni natočili... Počkej, ale my to nesmíme říct, ty vole. Jak to? No, že to teprve bude na té nově. Kdy? Kdy? To na té nově. Toť otázka. Takže možná... Po dnešku už možná, ne? Oni natočili 3 celovečeráky a Nova je nastříhala a udělala z toho 6 dílů. Aha. No, a pozor, a já jsem jako s Jirem říkám, ty vole, Atalaj, ty vole, já už tě dabuju 27 let, neser, vole, a začni zase točit. A ona, já přeložím, vole, a teď mu to řekla a on začal posmívat. A pak teda vyblil, že natočili 3 celovečeráky a že točej na nátlak fanoušků dál a dál. Že točí další celovečeráky. Takže už nedělají ty ten formát seriálovej. Každý rok je na řada od 16 do 20 dílů, jak se jim to podařilo. Jak kdo měl čas, nebo jak to bylo náročný, nevím, na střižnu, na exteriéry, na efekty, nevím. A teďka prostě točí celovečeráky. A už mají teda 3, Nova je koupila, nastříhala z toho 6-dílnej seriál Novej Kobra 11. Bude to velká bomba. Tak to bude. A jestli někomu řeknete, tak mě na Nový uříznou koule. Tohle se nikdo nedozví. Ty můj kvítku medový. Já myslím, že si tomu právě udělal skvělou reklamu. Jo, to se mají lidi na co těšit. To je pravda. Já vím, ale prostě ještě to není ofiko, jo. Kdyby to bylo ofiko, už to vylezlo znovu. Můžou být rádi, že za to nechci zaplatit, že jo, teďka. A nebo my, že to tady vlastně nebo pravda, vlastně, jo. Sežeň mi číslo na hlavního... A vy můžete být rádi, že mi to nechcem po vás. Počkat, sežeň mi číslo na hlavního dramaturga na Novu. Počkej, tak to... Já ho hned pumpnu, mamu, jo, teďky mu. Tak to rovnou my spíš pošleme fakturu, ne? Kolik, 20% pro tebe? 30. A co my? Stačí 10. Však je to na naší platformě. Vám jde 90. Vám se nic nestane. No a jo, ještě před natáčením jsi tady říkal jednu jako dobrou historku i díky tomu, že vlastně dobuješ Simíra, že jsi takhle měl možnost zkusit i nějaké jako řízení aut, jak mají v té Kobře 11. Jo. To když se ještě nevědělo, že budou oni jako točit dál, tak mě z nějakého takového toho nováckého pořadu a la paparazzi pozvali, nevím, co to bylo, jestli to byl receptář, nebo Top Star, já nevím. Nebyly to kůžičky ladí hrušky, nebo takového, ne, asi ne. Já nevím. Ty vole, a to kůžička já nechlastám, ty vole. Co já jste si... mi dali do toho, ty já vole? Jsem si říkal, jestli jsme se to neprohodili. Ne, to leju a ty nic. Vole, já jsem sundanej, ty vole, normálně, jak byl z lustru, ty vole. Frutissimo. No. Vše pro vaši zábavu. No. Slezte z toho lustru, Donalde, vidím vás. Doporučuje 910 buddy. Buddy you. Jakože v rámci ukončení seriálu, vy jako představitel českého Simíra, pojďte s náma na Polygon, tam se svezete v nějakým luxusním autě a uděláme jakoby... Je tady vedro jako kráva, ano. Ty vole, to jsem jim vypnul topení jak hovno. Co? Já nemám plavky, ale nevím o tebe, vole.
Ty máš ty boratky, to bys mohl, ty ukázat. Ty naprášíš všechno. Ty jsi mi ukázal v autě. No. Na dálnici. Když jsme se nudili dlouhá chvíle. No. Chcalo, nikdo neviděl dovnitř, ale... Jsem říkal, podívej. Mi strčil hnědku a tam ta zelená šňůrka. Pak začal to lyžovat a tady to není šeltrbáka. Ne. Hamu papu? No nic, no počkej, ale ne, dost, vole. Ty taky vždycky zabolou, dobrou jsi nějaký píčoviny a my se to chytíme. Hamu papu, píč. Se to chytíme v hovno košile. Ne, a co jsem chtěl říct? Já nevím. Pěti metrový, já nevím. Taky, vole. Protože už steplalo to fruty, jsi byl zasraný, vole. To, ty vole, tak to už jak čaj, vole, kdo ponořil pytlík, vole, to se jedne, ty vole. Mám říkat já piju teplou vodku. Sorry, vole, nemohu brát. Spocený jsme jak brata od chlíva. Začneme se lesknout za chvíli. No, ale bych to dopověděl. Co stalo? Co? Já bych to dopověděl. No a tak mě vzali na ten poligon, Přivezli tam toho Mustanga, to, vy to znáte, GTX nebo GT, co Ford to je? Ford Mustang šel by GT? Nebo takový GT500. Nízký sporták pro dva jenom, toko nadupený. Něco takového, GT tam bylo určitě. Tak GT500 jo, třeba. GTčko, no. Tak pane Tumax, tady projďte, no a já jako pan doktor, že jo, jsem se projížděl, já jsem se kochal, říkám, nemohl byste na to trochu štápnout, a říkám, ne, já rychle nejezdím, já to nemám rád. Dobrý, tak tady vezmeme pana šéfa, majitele, což je shodou okolností můj kamarád, ten do toho set, tam mají 200 metrů dlouhou igelitovou dráhu, na kterou chčijou vodu, on to na to vzal, během 50 metrů tam měl asi 160, vole, najel na to mokrý, zahamtnul brzdu, ručku, jednu, druhou, třetí, jsme se takhle roztočili, tak poprvý jako dobrý, no to už jsem byl zelený, říkám, ty vole, přetížení 3G, nebo možná 2, nebo 2,5, já nevím, no hodně, vcuclo mě to do toho to že jo. To musel mít pěkně zdeformovaný ksicht. Cože? Zdeformovaný ksicht. Já ho měl vytažený, já jsem neměl žádný vrásky v tu chvíli, to bych ti přál vidět. A dámy a pánové, typli byste mu, že mu za 4 roky bude 60? Netypli, díky tomu 3G. No, to já chodím takhle, choďte na 3G, děvčata. Dvakrát týdně. Ušetříte ukrutný prachy za ty plastické chirurgie, kde vám natahují držku na kopyto a kví ty kraviny. No jasně, vole, žehlej vám ksicht, vole, tím. Dejte si párkrát několik Gček na poligonu, vole. Budete mít hubu normálně, jak saharskou poušť hladkou. No ale o tom pár žádná. Pár Gček na poligonu. Pár Gček na poligonu. Ale to nemá s G-bodem nic společného. To jsem ani nemyslel. Já ti to vidím ve oči. Jako má skrblík ty dolary, vole, tak ty pak tady ty Gčka. To musíš jít své molou a po 10. večer za to mouku, že? A to by se to teď mění v Ečka. Jako eura. No ne, no a on to vzal poprvý a to nějak kameraman nestihl, pak to vzal podruhý, to už mi bylo hodně šoufl, pak to vzal potřetí a to jsem se regulérně už poblil. Jako on to otočí, ale to jdete... Já jsem měl strach furt, že se otočíme na boudu a neotočili, ale on to jako fakt jako to takhle roztočí, já jsem to otočil třeba 5x, já to nestihl ani počítat, já už při tom druhým už jsem měl zavřený oči, no. Já už jsem jenom cítil, jak to dělá se mnou. To je možná horší ještě, když oči. No, bylo, no. A pak jsem takhle odružil ty dveře, já jsem no, tam vylítla, no. Krása. No, ale zase no šavle od Čapájeva normálně by se nemusela stydět. Hrozný, ty vole. A teď tam oni takhle tam stáli, ten štáb Týnovi, a řekli, no, tak co budeme dělat? Tak herce se nám poblil, pojďte ho ještě zkontrolovat, se nám i nepochcal a neposral, protože to jde všecko z tebe, že jo, tím Gčkem. To z tebe prostě odcházejí tekutiny, to máš krev normálně v nohách, jenom ne v mozku. Že to vlastně zdraví. Já ti nevím, jestli je to zdraví. Se prokrvíš jako... celý. Neprávě, čistíš. Odkrvíš. No. My na to jdeme právě, jdeme s Kubou, poletíme s Martinem Šonkou. Tak ho pozdravujte, no. To se poblejem asi. Já když jsem byl mladý, to jsem byl snad, nevím, ještě na vojně nebo tak, tak jsme točili nějakej ještě za komárů
létání mistrovství republiky v parašutismu a s jednou kolegní jsme tam byli, jakože se jdeme jako pár podívat, takový ten hraný dokument. A tam zrovna nějaký frajer říká, že s dvoumístným akrobatickým letadle, jestli bych se s ním nechtěl proletět. A říká, jasně, jsem tam vlez, normálně jak to odlepil od země a hodil to na tu boudu, že jo, v tom vzduchu a já tak normálně jsem měl háro, takhle mi to leželo na tom a říkám, ty vole, tak tohle není to pravý, co jsem jich jako chce dělat. Pak to pustil střemhlav dolů, vybral to, já nevím, kousek, jako podle mě jsme lízeli rákosí normálně, už normálně křídlama, ty vole, no, vado, ty vole. Nějaký, a ještě měl hodnost, byl to podplukovník, takže musel držet hubu, že byl tenkrát v hauzu, jako vojín základní služby. No, hrozný. No a taky, vylez jsem z toho letadla, jako já bych nemohl být kosmonaut, já jsem vylez z toho letadla a hned jsem hodil kosu. Já zvracím prostě. Já to nemám rád, proto nemám rád rychlou jízdu. Jasně. Mě, že zvracím. Tak proč bych si měl ubližovat nějakým, máte ty poleptaný roury, že jo, tady ty namožený, ty svaly, znáte to, jste se určitě několiká poblili, ne v životě. Z Gčka ne. Z tejku, no to je jedno, ale z chlastu, vole, já mluvím teď o těch náslecích. Z jednoho Gčka ještě ne. Já po chlastu nebleju. Ne? Ne. Taky ne. Kamarád teda říká, že když člověk nebleje po chlastu, tak chlastá po své možnosti. Takže fakt, nevím, ale jako jednou v životě, a to třeba před 10 lety, nebo před 12 lety jsem byl z chlastu, jinak nikdy. Já zvracel 10 let v kuse, takže. Takže máme něco. Reflux. A zjistili mi to teďka, před 3-4 rokem. Reflux je výborný. Úžasný. To mám rád, lidi s refluxem totiž mají takovou tendenci na tebe mluvit tak z 10-15 cm do očí. Hele, ono záleží... Kámo, ty vole, ne. To máš pocit normálně, to je dialog s kanálem, ty vole, to si můžeš hele, takhle ne. Kleknout na ulici, ty vole, a tady je ta ozvěna, ty kanál. Ale je několik, těma je 15. No je... 15 druhů refluxu a když máš tichej, tak právě ti jdou ty výpary ven. Šťav a já mám žaludeční tím, že já jsem zvracel, beru prášky a už nic. A? On voní. No tak to je dobře. To by mě zajímalo, jak jsi to dělal v té brance, v té kase normálně. Já to měl každý den poráno. Ty z toho frajera, co nebude to vždycky poblídne. Já to měl poráno, já jsem se probudil a to ti jde prostě... To neoblivníš. Brankář. Já jsem ani nevěděl, on chytal za tvarůškáře. já to vím. Nebo no. jak se vám říkalo? Kohouti. O, to možná vy jste si tak říkali, ale... No oni jsou, jako oni mají ve znaku kohouta. Počkej, jak dopadly Pardubice ten rok? No jak dopadly Olomouc? Jo. Aha. Kde je v top 400? My jste nepadli, úplně stejně jsme vyletěli a už jsme u sportu konečně. Jediný, co napadá, ty jak dopadli Pardubice ve fotbale, tak jako... No, tak... To nemusíme. To nemusíme. Nebudem kopat do mrtvol. Máme nový stadion, máme. Máte. A nejkrásnější druhý máte rádiu tady, Kováče vás trénuje. No. Vrátím se trošku zpátky. Která z těch všech postav, který jste za celou svou kariéru dělali, se vám dabovala nejvíc? Nejlíp? Nebo máte nejradši? Jestli nějaká taková je? Tady začne kolega. Jako, já jich nemám tolik jako buddy, ale jestli bych měl jmenovat nějaký oblíbený... Ale tak... protože jsi o 20 let mladší. Jo, to je možný, no. Kolik je ti? 30? 31. 31 bude. Týden. Takže o 25. No, vlastně za pár dní. Takže o čtvrt století seš mladší. No. No. No jo. Tak pokračuj. Mladíku. To je hezký. Mlíčňáku. To je nádherný, ale to si užiju. Ježíš, ještě... mlíčňák. To jsem ne, vzpomněl. Asi... Já metro a Irena. Jako, co mě bavilo, mlíčňák. No. A to jsem nedaboval. Já jenom nejde. Irenu. Lháře jsme dabovali jeden a druhý. Promiň, že skáčem do řeči. Irenu si nedělal. Ne. Mně se zdalo, že si... Já ne, mé druhé, ne, já a Irena dělal jenom Martin. To dělal Dejdar, to vím. Jenom Dejdis. Jo, ten začátek, jak oni se baví s těma synama o tom, co dělají do té školy. Je to jiný hlas. No jasně. Jo. Mm-hmm. Hele, vyjmenuju jenom to, co si pamatuju. To znamená Medvídek z Brickleberry, Meloy. Ten je super, to mě baví. Ty jsi Medvídek z Brickleberry. No jasně. Ty vole. Je to tak. Takže máte oba zprostý postavy. Jo, paných má víc teda. A co pak, no. Ten Brad Pitt byl super, Zac Efron taky. Lex Luthor, Daredevil. Jo, pravda, ty vlastně dabuješ Lex Luthora v DCčku, jo? A Daredevila v Marvelu. Yes. Přemýšlím, co ještě. No spíš se to nejoblíbenější, nebo já už jsem sympatický, když dabuješ. Asi nejvíc mě bavil paradoxně
Sarkan Bolat v tom, jak se to jmenuje, ta telenovela turecká. Jako, že Láska sam... klepe na dveře, ale to asi neznáte. Ne. To já jsem se Sandokan. Tak... to koukám jenom já. A to a i Michal říkal, že se mu dobře dabuje, že no. Ten jeho... Jo, já to miluju, ty telenovely. Já to miluju. Já 160 dílů, ale mě to baví. Já jsem to miloval. Dřív bylo totiž hrozně dobrý se dostat do telenovely. Tam jste měli paukšál za díl. Mm. To vás platí za ten čas. Ty přijdeš si schopnej za... Hany za 2 hodiny nadabovat 15 dílů té telenovely. Ale protože se to skáče v tom tom, každý valí oči, jako hele, dám ti příklad. Já nadabuju 2 díly Kobry 11, každý má 50 minut, to je 100 minut, a já to nadabuju za hodinu. 2 díly, to je 100 minut a 60 minut. A to je jenom proto, že se to v počítači skáče, jenom ty moje dialogy, moje scény. Jo. To já je, mám naopak rád, proto je to takhle rychlý teďko. Když tam jsem od začátku až do konce, že si můžu povídat a že to vidím. Víš ten díl? To je dobrý, to když máš hlavní roli jako no. V tom, no, ale v tom jako v té Kobře máš taky hlavní roli, ale tam se skáčou ty honičky, jo, nebo jo. Ty záporáci se tam baví, kujou tam nějaký. V lásce. No jasný, no. Já to mám rád, já jsem romantický typ. Slyšeli jsme. A ty barek, co uvidíš? No však uvidíš, počkej si. Máme tady otázky, ne? Ježišmarja. Romantiku. Však počkej, barek, je na tebe něco máme. Romantický typ? Já to pak můžu říct Badimu a on to bude překládat. Až přestane. Na těch tajských masážích je typický romantický typ. A... romantický typ. Ten by neřekl prostý slovo zapytel sraček. A ty Bady? Hele, kluci, budete se divit, ale teď jsem přemýšlel. Znáte Star Trek? Jo. Nadporučík Dat? A jo, ty vole! A jo. Ten byl dobrý, protože... Ty dobíš data. No, ale tam bylo dobrý v tomto, že on byl robot a snažil se co nejvíc tím svým projevem se přibližovat jako, těm lidem. Jo. A dělal to tak neuměle a tak jakoby... jakoby... No prostě ne úplně, jako, úplně top, takže jako tam bylo co hrát. A pak mě hrozně bavilo to, Kit, yeah. Michael a Kit. Oh, ty vole, to jsem úplně zapomněl. Ty no, moje dětství, tenhle. No, no. Moje dětství, to automluvící, no. Michael, Ježíš. Zapomněl jsi z doma kondom. Třeba no, nebo on mu všechno říkal, ten auták. To bylo nejlepší. Kit no. Turbo Boost. Jsem miloval. Ty vole. Jsem miloval. Tak to je naše a nejvíc mě sral, on neměl pusu, jo. Takže to bylo, to se dělalo no, úplně jest. Na první dobrou, ale občas ty svině střihli dovnitř do toho auta. A on jak mluvil, tak se tam zjevoval ten puls. Kolik se kapenej. Já si to tam říkal, jak jsem chtěl, já tam vymýšlel, já tam přidával věci. A režisér, to tam není, a podívej se na obraz, tam je vidět ten equalizer, nebo co to je, a tam lítají ty světýlka, takže se snaž aspoň mluvit, jak lítají ty světýlka. Zvuková vlna. No. Ano, zvuková tsunami. Budeš tady poučovat pana Nabéra. Mě taky poučoval na začátku. To může. On už on fakt taky může, teďka, my můžeme oba. Teďka už může. My můžeme. Už mám dovolený. Teď já bych mohl být jeho fotr. Co když jo? To není. Ne, říkej. 56. Kolik je mamince? 52. Tak ty vole, a lolitka vlastně ještě. Máš fotku? Jeho máma je dobrá, jako. Jako znají se, já no, nevím. No, známe tak... se, my dělá všechny pojistky. Jako jste... neopravdu ona dělá pojistky. Auto, mám pojištěný byt, chalupu, všechno mám pojištěný vlastně od paní Hejlichový. Od Romany. Takže na tobě ještě vydělávají. Holíme to, jak to jde. Hele, prostě to je... Co jde s Alzy, tak pak jde rovno. To je, děkuji. Český rod Rockefellerů, no. Hejlichovi. Takže Kit se ti daboval dobře, bavilo tě to. A máš ještě něco? To se zapomíná na takovýhle věci, no. Já, no, pak jako z herců, jako konkrétně, mám nejvíc rád Denzla Washingtona, protože to je hráč. To je takový to chlapský. Se, no, aha. On nedělá nikdy žádný blbý filmy. To je pravda. On nemá blbý film de facto. Možná jenom trošku hloupější film byl ten těch 7 statečných, ten remake. Vy jste neviděli nový 7 statečný? Jo. Aby to bylo vyvážený, tam byl Černo, Mexikánec, Číňan, Indián, Cikán,
No jasně. Byli všichni. Jo, jo. Kde tam byla Vlska a jeden Běloch. Takhle tam byli. Sedm, každý jiná národnost. Okay. Pár bylo trans, sedm. Pár bylo gay. Všechno tam bylo. Musíš no? To obsadit všechno. Pak tam byl jeden státý stůl, no. Nebinár. To ono. Joko. To statečné. Joko. Ono. Ne, to je tank ono. Ono, tam Bady netankuje. No, Bady, každopádně Michal Holán nám říkal, že dřív hrál hokejbal a že byl občas jako i u toho trošku agresivnější. Ne. Mlátil jsi se často? Ne, no tak... Jenom hokejku. Ne, vůbec, to je jenom jedno. Tam jsem byl taky párkrát. Prý byla nějaká historka, no, že si někoho zablokoval hokejku a pak... No, on si na ní naběh. Ne, to jsou takový, jako jak se říká, hříchy z mládí. Mm-hmm. Jsem hrál v hokejbalu první ligu a... No, byl tam takový člověk, který prostě, já jsem hrál centra, tak jsem vždycky zaparkoval před tu kasu s touhle postavou, se blbě mě stěhovali pryč, stínil jsem golmanovi. No a tam byl takový obránce, který prostě byl zákeřný a furt chodil a píchal mě druhým koncem prostě tady tak jako do žeber a tak jako různě. A golman tě občas seknul příložníkem, no hlavně přes achilovky, že jo. To je nejhorší, jako to bolí jako svině. Teď jsi to hrál. Já to nezažil, já jsem byl ten brankář, co si no právě, no a co jsem asi řekl, ty vole. Že ty jsi byl ten kouzelník pokustou tam, vole. No a já jsem mu říkal, ty vole, ještě jednou, a jako fakt tě vykostím, neser mě. A on to udělal znova. A pak takhle jsme tam, jako, protože tam se nebruslí, tam se běhá. A tak on šel takhle podél mantinelu s tím míčkem. A já jsem tam tak jako stál s tím klackem. Říkám, tak teď mi neutečeš. Teď prostě tady vyroste štíhlá jedlička. No ještě jedlička nevyrostla, protože on mi udělal kliku, já mu ji sežral. Jakože půjde středem, já jsem udělal krok a on se vrátil zpátky a u toho klacku jo. Prostě mazal dál. A my jsme tam neměli na těch mantinelech jsme neměli plexiskla, ale to drátěný pletivo. Jo. No jak už vidím, že mi utíká... Tak jsem jenom takhle stihnul tu hokejku takhle vytrčit proti němu do úrovně krku. Aha. A on jak běžel, tak mě se konec té hokejky dostal do toho voka pletiva. Toho pletiva. Takže, no nevymyslíš to. A teď to tam začalo. Jeden pevný bod, druhý pevný bod a on běžel dál a udělal mi na té hokejce výmyk. Normálně běžel, tady se zastavil a ty nohy šly furt dál, takhle přepad, spadnul na záda a se praštil hlavou o ten beton, protože mu spadla helma. Aha. No, řeknu vám, že to nebylo příjemný. Já jsem se okamžitě sebral, šel jsem se sprchovat. Mělo to jednu obrovskou výhodu, tam byl boiler, takže já měl teplou vodu. Chlapci po mně, ne už. Hej, dlouho jsi seděl, buddy. Co? Za tohle to... Dokonce? Ne, dokonce. Dva zápasy? 5+ dokonce. Ne, já už měl popsanou celou tu registračku disciplinárníma trestama. Já dostal asi 8 kousků. 8 až zápasů. Tak? No to já mám, pozor, to já mám dvouletej distanc. Za co? Inzultace rozhodčího, vyražený přední dva zuby. Co jsi mohl dělat, dostali... No, to byl totiž nějaký kamarád, ten rozhodčí těch, proti kterým jsme hráli. A když slyšíš o přestávce, jak se tam s nima domlouvá, že rozhodčí, že jde s nima na pivo, a on nás furt řezal, furt vylučoval nás za... Kraviny. No jasně, no, že si zavázal kaničku, jak si zůstal 2 minuty. Jo. A takovýhle věci, jako v uvozovkách, samozřejmě. A tak jako tam byl nějaký souboj u mantinelu, já jsem si tam jako postavil, trošku jsme se srazili, on odletěl jak zmuchlaný papír a on 2 minuty. A já říkám, jdi do mě naběh. A on, panenka 10. A tak jdu na tu trestnou, jakože s ním vůbec diskutuju, když nejsem kapitán. A jdu na tu trestnou a pro sebe si říkám, to je ale čurák. On, co jsi to řekl? Já nic. A ukázal na šatnu. Takhle ven. Já říkám, ty vole, tady už jsem, už jdu stejně ven. Říkám, pojď sem, vole. A on běžel do toho, tak jak je u časoměřičů takovej ten vyhrazený prostor jenom pro ty rozhodčí. Tam zaběh k němu
A oni mu nestačili odevřít ty vrátka, aby se skoval za ten mantinel. On se takhle chytil toho mantinelu a říkal, jsem v chráněném území, tady na mě nesmíš. A říkal, co ty čuráku, a jsem mu chytil za flíger. Takhle jsem mu vší silou urval, jak se držel toho mantinelu, urval. A když mě takhle míjel, tak jsem mu ji v rukavici takhle poslal prostě na zobák. Ty vole. Takhle, jak jsem míjel, tak takhle ji prostě koupil. A na, jak ležel, tak najednou udělal. Mi vyrazil zuby. A takhle držel ty dva přední zuby, tyhle ty řezáky. Za to jsem dostal 2 roky. A nic víc, jako nepopotahovalo se to někde, nebo? Za co to bylo v rámci hry? To byla hra teda. Byla hra. Ne, v hokeji to normálně, jakože v hokeji, když seš furt... To je, jsi prostě na tom stadionu tak, takže to je jako... Co? Samozřejmě, že ne, myslíš, že mě to nevadilo. Já jsem pak chodil jenom trénovat a hrál jsem přáteláky. Já jsem nemohl hrát normální 2 roky, normální zápas. Tak když, hele, dostaneš distanc. No, dostal jsem distanc 2 roky. A on dostal rovnátka. Ten dostal násadu, protéžu. On měl pak zlatý. Takže na tom ještě vydělal. A to se mu začalo říkat zlatozub. Tomu rozhodčímu. Přestal pískat, protože měl prachy, že, ze zubu. Možná by mu to korodovalo na té píšťalce pak. Bary, ale nicméně, řekni nám upřímně, sere tě už někdy Alzák? Ne. Ne? Ne. Já se tomu věnuju 2 hodiny týdně, takže není to o tomhle. Je to o tom, že toho je někdy víc a je to hlasově náročný, protože tam máš určitou tu polohu, kterou jako musíš... Tak jsem to myslel právě musíš... u té práce. Ne, ne, ne. Někdy je toho hodně a řeknu, hele chlapi, dneska už fakt začínám jako chraptět, tak to necháme na příště, nebo přidáme ještě jeden termín klidně, když je toho fakt hodně. Třeba před Vánocema toho bývá hodně. Tak přidáme termín a uděláme speciální natáčení. Takže jako s tímhle nemám problém. Mm-hmm. Jasný. A Oldo, co tě napadlo vůbec mít jako to vlastní studio? A kam ho třeba máš teďka v plánu ještě posouvat, pokud to tak máš v plánu? Hele, já nevím, no, on to byl jako vždycky můj sen, mě to bavilo, jak jsem v tom byl namočený od malička, tak mě to fascinovalo, všechny ty přístroje, ta akustika. A tak jsem si jako malej prostě řekl, že bych to jednou chtěl mít. Tak se to teďka jakoby povedlo, jsem za to hrozně rád a vlastně mi to dává jistou nezávislost a svobodu v tom, že nemusím dělat jenom dubbing, ale že se můžu věnovat i něčemu jinému, starat se o to studio, je to takové jako, takový malý miminko. No. Jo. Takže jistá nezávislost, ať už jako finanční nebo jako pracovní, a tak vlastně nějaká vášeň jako pro tu práci. No. A hlavně si v tu chvíli může vybírat. Já jsem se jednou totiž dostal do fáze, to bylo, když jsme měli točit Mašíny, sorry za ten hlas, to je to fakt hrozný, ale... Pohodě. My jsme měli točit Mašíny s Áďou Mišíkem, s Honzou Komínkem, mě bylo tenkrát 21 a už jsme chodili na armádní výcviky, půl roku jakoby fakt docela jako drsnýho zápřahu, což bylo skvělý. No a pak jsme byli tenkrát na zkoušce... Tenkrát jsi vypadal výtečně. No, dík. Jako opravdu. A pak jsme byli na zkoušce s Rickem McCallumem, který nám oznámil z ničeho nic, že teda projekt se ruší a že se dotočit nebude. A od té doby jsem si jako řekl, že by bylo asi fajn, než tu práci furt dostávat a chodit na casting, že by bylo lepší dávat, že je to taková větší jistota a vlastně mi to tak trošku zůstalo. Čili jako být producent. Všechno se jako spojilo dohromady. Jo. Být jako producent. Nějaká zábava, vášeň pro tu práci. To znamená ta žába na prameni finančním. Ano. Já mu taky přezdívám Jehuda. Stavitel z dinářků v Jeruzalémě. Žít! A chodíš k němu občas něco nahrávat? Ale velmi zřídka. On tam hodně preferuje mladý. A já už jsem pro něj starý. Já jsem na tohle malej pán, to vždycky klient. Já bady ho nabízím, co to jde, ale... Tahle... Teď ještě tu vokarkunce. To je taky dobrá, vole. A bajaja, to umíš taky dobře, vole. Bajaja. No, Bary, ty jak seš milovník aut? Máš toho Dodge? Tak jakože máš takový... Já mám pohodlný auto. Pohodlný auto. Velmi pohodlný. Máš plán si něco koupit? No jasný. Třeba nějak, nejenom Dodge, ale ty jak nejsiš na rychlý auta, takže asi nic takového... Ne, žádný Lotus se kupoval. Takže třeba nějaký karavan? Ne, to vůbec. To je zase už moc velký. Jo? Já jsem tak jako tenhle ten Dodge, tak teď se rozhoduju, Marek Libert, kamarád, mě namočil do Ram T-Rex. Takže ještě menší. Cože? Takže ještě menší. V úvozovkách menší. To mi říkal, vady, po cestě jsem. Říkám, ten T-Rex, a říkám, jak to vypadá. To je vyšší než tohle. Jenom je to vyšší. Jak jenom vyšší, je to vyšší, ty vole? Ten monster ta kabina je zhruba stejná.
Ne, tohle to je nízký. Nejvyšší auto, já co myslím nízký. Je, a máš na tom klasický řidičák, tak je Ford Raptor snad nějaký. Nějaký zadlej Ford Raptor. Raptor je? Tím se mezi tím Fordem Raptorem a Ramem T-Rexem se jakoby rozhoduju. Raptor je krásný auto. Mně se vždycky líbily pick-upy. Akorát ten tady... on nemají tak, ty Fordy nemají tak vytuněný jako vnitřek, to pohodlí, to, ten, interface, tu přehlednost, prostě. Ten interiér prostě je takovej jakoby sporej. Kdežto ta ramka, to je opravdu, tam si uprdneš, zmáčkneš tlačítko a ono to odsává prdy. Takže no prostě, já to mám taky, já se jenom směju, že to používáš na tohle. Já samozřejmě taky, no ne, ale... no tak vyhřívání pičovin, to víme všichni, že jo. Tam ti to fénuje i palici, že jo, když máš mokrou hlavu. To pustíš, no? Já se to nikdy neřídil. Fén ze zhora. Fakt? No? Kvůli tomu to chceš. No, ne, že, ne, ale že to má takový ty drobnosti, které ti dělají radost. Samozřejmě. Fén. Hele, já jsem byl hotovej z toho, že to má střešní okno. Aha. A já jsem měl, ne, to de facto, můžeš tím taky vystoupit, když na to přijde. A teďka jsem zjistil po 4 letech, že ta dočka má taky střešní okno. Já ho vůbec nepotřebuji. To jsi nevěděl, že má. Ničemu. No věděl ze začátku. On za to připlácel, ale nevěděl, že je to střešní. Ne, to tam to bylo v základu. Nepřiplácal jsem ani korun. Na elektrický ovládání, ono to bylo ve střeše. Ne, ono je to tady nahoře, to elektrický okýnko ovládání. Takže mezi těma dle automa se rozhoduješ. Ale prostě říkám, Ameriky. Je to jenom proto, že už fakt jak dlouho tady budu, nebo obecně budeme. Tak si chci ještě udělat radost. No, to je dobře. A musím ho objednat ale rok dopředu. Rok dopředu. Tak dlouho se čekal. Takže to budeš dovážet z Ameriky, nebudeš to kupovat tady v tom Auto Outlet, myslím se jmenuje, tam, kde prodávají. No tam si ho objednáš a za rok ti je to tam přivezli. Jo, takhle. OK, tak jo. Oldo, na tebe mám taky ještě otázečku. Co jsi počkal, až dopiju třetí drink? Jo, jo, vlastně jo, hele. Od nejmenovaného zdroje Michala H., teda M. Holána, tak se tě mám zeptat... To máš ode mě, to ti dávám. Děkuju. Jak jsi služil dovolenou v Benátkách, že mi vyprávěl, že tvoje maminka snad volala někam na ambasádu a na všechny ozbrojené složky, které existují. Co se stalo? To je... Já mně se vždycky stanou takové zvláštnosti, no, ale... Já nevím, jestli to přitahuju, ale prostě tohle je vždycky souhra nějakých jako náhod a tady se prostě stalo to, že no, jsme byli... Souhra náhod byl nalitý jak v žok. Že jsme byli hodně opilí. No, tím bych začal. Zavírali jsme ten bar, což už si nepamatuju. A pak z nějakého důvodu, já nevím, co a se a pak tam byl problém, že ho chtěli i odvírat. Jo, to jsme asi zřejmě chtěli, ale to už nevím, protože jsem dostal lahví přes hlavu, ale nevím pod koho. A je to tady, bo. Tak jsme s kamarádem s Ivánkem se asi zřejmě dobejvali zpátky do toho baru, což už nebylo možný. A zřejmě nás tam někdo napad, předpad, nevím. Ale už jsme byli sami na tom náměstí. No, Placo a San pak Marco? Si pamatuju střih, jo. Mm-hmm. Pamatuju si střih krásný a byl jsem náměstí. Přivázaný mm-hmm. z ničeho nic utopení. Cože? No a takhle jsem odevíral oči a přichází jakoby nějaký Číňan a takhle mi drží můj telefon, na kterým je napsáno mamka. A takhle mi ho dává na ucho. Já jsem přivázaný utopení. No, jak za bolševika, jak na Bartolomějský. Tím, že jsem se takhle podíval, byl jsem celý od krve, že jo? Tak jsem Ivan nikde, já jsem nevěděl vůbec, co se děje, byl jsem úplně dezorientovaný. No tak jsem mámě začal říkat, že mě jako unesli teroristi, protože jsem si to opravdu myslel. Mm-hmm. A jak jsem kurvější měl asi Číňan mozku, přinese telefon. No, jako najednou jsem viděl Číňana, ale paradoxně ta historka končí jako dobře. No, jasně, skončila dobře. Výkupný 2 miliony euro. Ten člověk se mě snažil zachránit, protože jsem ležel prostě na ulici v krvi, protože nás tam někdo přepad. To jsem zjistil až posléze, když jsem do toho baru volal. No a tak mě táhli dovnitř, jenomže jak jsem měl zkrát a myslel jsem, že se mnou někdo jako rve, nebo že mě někdo napadá, tak jsem se bránil a furt jsem, jak mě drželi, tak aby se mi nic nestalo, tak jsem se snažil z toho dostat, no a oni nevěděli, co se mnou, tak mě přivázali k topení, což jsem ale nevěděl, že jo, najednou střih. Jako to byly klasický pouta? Ne, nějakým provazem. Normálně fakt, jo. Já jsem byl přivázaný. Normální motou. A teď já jsem seděl takhle u toho topení. Bůh ví, kde jsem kurva byl. Proč mám tam ty kole, ty růžový peříčka? Samozřejmě pro moji rodinu to nebyl dobrý zážitek, ani pro mě, ani pro Míšu, že jo, ani pro jeho ženu Aniku. Prostě bylo to jako na hovno. Nicméně dopadlo to dobře a vlastně ty lidi se mě snažili zachránit a
vlastně ve finále to dopadlo dobře, všechno se vysvětlilo, ale chvilku to trvalo, takže... No a Ivan mezi tím, jeho kamarád ležel v nemocnici na Jipce. Ne. Ivan mezi tím jsem si myslel, jak jsem měl ten skrát... Chtěl vykoupat, ne? Tak jsem vlastně pořád... S gondoliérama tam. Chlapci, podejte mi bydlo! V podstatě já jsem měl skrát, takže jsem si myslel po tom otřesu mozku, že toho Ivana unesli taky. Takže jsem to opakoval pořád po cestě do té nemocnice. Z nemocnice jsme pak utekli, protože se nám nevěnovali, mluvili jenom italsky, fakovali nás totálně, takže jsem pak jako s Myšákem jsme zdrhli. Šli jsme k nám na pokoj a já jsem furt vyprávěl, že Ivana unesli a Myšák už z toho byl úplně vyřízený. No takže jsme žili v tom, že Ivana unesli, Ivan vyplej telefon, nedalo se mu dovolat v Benátkách, no a nad ránem najednou se odevřely dveře, já tam celý život od krve, zalepený, všude krev. A Ivan takhle přišel a říká, čau, co je? Říkám, nazdar, co ty tady, co se děje? Ty, já jsem spal ve odpadkách, představ si, normálně mi upadnul tady, jakoby, on měl takový lakýrky. Říkám, normálně mi upad pod patek, představ si to. Já, to je super, kámo, kde jsi byl? Já jsem spal normálně mezi odpadkama, tam byly myši, mě ožírali, to bylo hrozný. Říkám, kámo, já myslím, že tě unesli. On, ne, proč? Tak jsem mu povyprávil, co se stalo. Všechno se vysvětlilo, ale byla to samozřejmě náročná situace emočně, hlavně pro moji mamku s bráchou, což mě samozřejmě mrzí, ale naštěstí se všechno vysvětlilo a všechno dopadlo dobře a je z toho jakoby dneska už zážitek, nebo... Dalo by se tak historka, zážitek je to. Ale teda moc vtipný to není. Teda. No, jako, tohle jako moc... kámo, jako, chtěl bych vidět, slyšet, no. Chtěl bych vidět tvoji mamču, ta musela být ta úplně, se dala do auta, že ta musela do být na Švédsku. Jako. No, to... Ty vole, mami, unesli mě teroristi. Je to taková debilní situace. Čínská mafie. Jakuza je tady. Šumí tady na mě jakuza, ty vole. No. Benátka. A my jsme přijeli do Prahy, že jo, já jsem tam pak volal do té restaurace, kde jako nás mě drželi, že jo. A celý se to jako vysvětlovalo jako a vlastně jsem se dozvěděl, že mi pomáhali, což jsem v tu chvíli vůbec nevěděl, ani Myšák to nevěděl, nikdo jsme to nevěděli. Tam bylo jako a Myšák velký tam nebyl zrovna v tu dobu s tebou. Oni zrovna s Anikou odjeli na gondolu, na romantickou projížďku jakoby Benátkama a najednou jim volá můj brácha s mámou, co se stalo a tak dále, tak dále, tak dále. No zajímavá příhoda. A díky bohu, že to dopadlo tak, jak to dopadlo. Hmm. No, kluci, my tady máme na každém podcastu máme takovou challenge. Jak se na tom spálivým? Do toho já nejdu. Vůbec. To zvládneš. Ne, nejdu. Já to nemůžu, já umírám. To je v pohodě. Je to jenom vy jste neviděli ten podcast, jak tam vyplej Míšu? Míšu? Jak to? Michala Holána. No ale kdy? Kde? Na jakým? U Fetyho. Jo, počkej. Jak to jsem neviděl spálivým. Čekaj, co mu dali? No přijem takovou lahvičku, jen od toho namočil takhle to, protože Míša byl ožralý a furt rušil. My jsme si s Fetym chtěli povídat konstruktivně, jako o dabingu a o rolích a tak. A on měl Míša zrovna narozeniny a takhle seděl jako mezi náma a vyžral tam litr hruškovice. Sám. Aha. Nechápu. No a jak furt rušil, skákal nám do řeči, takový oduševnělý témata jako nadhazoval. Tak Fety se zved, takýli přišel tak s takovouhle lahvičkou a párátko to očerouboval, namočil, říká Míšo, ochutnej to. A říká Míšo, nedělej to. Co máš tam, vlom? Podívej, nic, to jsem... A začal. Byl prdeli a že to potřebuje zapít. Já říkám, nezapíjej to vodou. Žaludek. Takže to zapil vodou a půl hodiny jsme o něm nevěděli. Byl vyplej, půl hodiny by ho vypnul. Ne, tohle to není tak. My máme normálně jenom sušený maso naše. Na to se nic nedává. Je to jenom sušený maso. Hrajeme vědomostní hru. Dejte si to. Já se... No, hele, ty se tvoje... nemusíš dát. Když odpovíš správně, tak si to nedáš. Jo, takhle. Ne, počkej, jako to tady. Ne, no to jo, víš, jo, vědomostní tak soutěže. Tak si dáš třeba jenom třetinku. Fucking weather. Nejdu do toho. Ne, tady jako Olda vám do toho jde. Ale přece nebudu hrát sám se s tebou. No budeš, vole. Body. Nebudeš hrát se stejkem, vole. Tak si dáš jenom já tady budu po roce. Ne, já do toho nejdu. Já mám mě nápad. To nedělá já mám dobře. Nápad. Já mám žaludeční vředy. Já mám žaludeční vředy. Pak mám vředy na žaludu. Teda, co kecám, vole. Žaludeční vředy. Nedomykavost. Jsem po kolonoskopii. Nechte mě bejt, vole. A zrovna v Pardubicích tady možná pana primáře znáte. Jakýho? Petr Vyhnálek. Ne.
primář v Pardubicích tady ve fakultní nemocnici. Do Pardubic. No to tě čeká, neboj. Já budu starý. Tak když tak zavolej, no nemusíš být ani starý. Pojď se takový Míša Holá, dneska jsem ho potkal, říkal mi, já na tu kolonoskopii chodím normálně jak buzna do gejbaru. To mi se? Opravdu. Tak někomu se to líbí asi, že jo? Nejsou všichni nikomu, kdo to nemá rád, že jo? Tak jestli to má Michal. Já nevím, já to nevyhledávám. Byl jsem na tom a bylo mi hodně špatně potom. Já jsem rád, že jsem na tom životě nemusel jít. Ale to tě čeká. Já byl gastroskopie. A teď jste všichni mladí. Ale dá se to udělat, že tě uspěj. Jo. Ale mě uspali. Ale pak, když se probereš. Bolí. No já byl nafouknutej. A já jsem se nemohl, jak se říká lidově, vyprdět. Já jsem byl plný vzduchu, já jsem vypadal jak zeppelín, normálně. Normálně fakt mě tam přivazovali, normálně takhle byl u stropu, ty vole. Já jsem byl jak balonek z pouti, ty vole, naplněný heliem, takhle sundavali. No fakt, ty vole. Ne, nejdu do toho, jako jo, fakt ne. Já mám nápad, ty budeš odpovídat. To já si a radši... Ola to za tebe bude jíst. Jo, tak, beru. Tak. Takže nejenom, že, ne, že ručím za svoje odpovědi, ale i za jeho. Ano, správně. No? Správný kamarád, ne? Ne, já to fakt nemůžu. No tak to uděláme. Já, chlapi, já jsem viděl svýho kamaráda Honzu Šlechtra, který si omylem dal, byli jsme někde v Turecku nebo kde nějaký pálivý jídlo. A co vy jakože do toho nejdete vy dva? Vy hrajete taky, my to hrajeme taky. Oni hrajou taky právě. To není jenom, že vy, to hrajeme všichni. Jo, takže kdo špatně odpoví. Tak si dá. A já si můžu vymyslet na vás otázku. Ne, my máme kartičky, no vy se to klidně koby. Ježišmarja, my hrajeme aktivity, ty vole. To jsem si mohl, ty vole, zahrát na chalupě, vole. Můžeme hrát aktivity, ty vole. Ježišmarja, vole. Tak přines tušku papír, já maluju, vole. Jdem to připravit, jdeme na to. Hele, a máte to něčím, jako čím zajíst, když tak? Máme. Všiml jsi z toho všeho, co tam je položený? My jsme kvůli vám byli pro chlebíčky, ty vole. Dobře, no. Jste první. Kámo. První, kteří mají chlebíčky, ty vole. Jako já už se bojím teď, to nevím, co budu dělat, až to sní. Tady máš ty. Ovo, ty to pálivý. Ty pičo. Jo. Ty mají plechový huby, vole. Ne. A to jsem to ani nerozkous, jenom jsem to položil na jazyk. Je to v pohodě. Vy jste takový leváci, vole. Zděláš, ne? My jdeme do toho s váma. To jsem neřekl. Počkej. Hele, to co řekneš, neřekl, že ale myslíš. A to si pálí. No já ti to říkám, vole. A to jsem si vzal fakt jenom ždíbet. Já jsem si jenom líznul. Kámo, mě je zlé, vole. To nejasné. Nesmí se ty čuráky. Nebo ti nakčiju do četuce, bo. To chci vidět. Je, se dozadu. Schválně, je to úplně jednoduchý, kluci. Hele, vidět, že jsem spocený jak prasí. Máte tam i ABC z druhé strany a bude to jednoduchý. Já budu říkat Badimu, když Badim odpoví správně, tak se jim zeně, když odpoví špatně, tak oldejí. Badim bude říkat... Ale to je možná... fakt skvělá hra. Badim tak si vždycky chtěl zahrát tuhle tu hru. Martin bude říkat oldovi, když olda ví, je to všechno v podě, když neví, tak si tak oldejí. Je to pravá nebo levá strana? Tady máš otazník a na druhé straně máš fajfku. Kde jsou správně? Buddy mě a Olda Martinovi. Otázky, tak na druhé straně ABC a vy, jelikož jste hosti, tak si můžete vybírat témata. Okay. Tam jsou savci, ptáci, ryby, plazy, bezobratlí, které zvíře a koho se ptám já třeba? Ty se budeš ptát tak Martina. Pojedeme po pořadě. Okay. Tři kola. No. Tak Kuba začne. Tak Buddy já začnu na Buddyho. Jaký chceš téma? Jako z těch, co tam jsou, to aha, si to máte vybrat. Naučený, to je jasný. Ne, ne, ne. Pojď si, kolik tam karet. Jo. Kouzelníci dva, vole. Vole. Tak třeba ptáci a ryby? Dobře. Ptáci... Za kolik? Za 500? Ptáci a ryby za 500. Tak jo. Přece ten riskuj pořád. No. Jakou rychlostí se pohybují tuňáci, silné ryby s dokonalou aerodynamikou? 20 km za hodinu, 30 km za hodinu, 80 km za hodinu. 80 podle mě. Je to 30. Olda si dává maso. A Olda to. To teda, co jsi to dá, prosím tě. Oldo, ty vole. Počkej, vole. Ne, ne, ne. Takže jenom 30 tuňáci? Ne, no. Ne, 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 plátek co? Masa. Plátek. Jak to nagrá, normálně. To na start, na start. Tak strup. Fuj. Tak Oldřišku, teď já tobě. Jakože bych žral znova hned. No jasně, jasně, proč ne? Jasně, nic, vole. A nebo si pak lehnu do záda na korbu. Chceš tady trošku zajitrnici, no. Tak to... Všichni na hodu. Jeden z nás budu to být musel, buď rád, že jsem to já. No právě, ale kdo by to odřídil, že jo? No právě. No tak povídej, co chceš? Jaký téma? Dejme klidně to stejný téma. Nezapíjej, to bude ti ještě hůř. Tak dáme ptáci ryby, dejme každý kolo stejný téma. Okej. Jo? Takže ptáci a ryby. Jo.
Které z následujících prvenství nepatří Kolibříkovi? Za A. Má nejrychlejší kmit křídel, proto se umí v letu zastavit nebo letět dozadu. Říkal jsem ti, nebýt to. Za B. Vzhledem ke své velikosti má největší mozek ze všech živočichů. Za C. Má nejrychlejší metabolismus ze všech živočichů s výjimkou hmyzu. To je důležitý. Bčko. Vzhledem ke své velikosti má největší mozek ze všech živočichů? Ano. Ano, správně. Výborně. Super. Takže nemusíš hrát. Tak mě ty vědomostní hry prostě jdou. Tak no, pojď, dáváš Marvesovi. Takže ptáci a plazy, jo? Ptáci a ryby. Jo. Kterého z uvedených ptáků můžeme u nás v zimě vidět nejčastěji? Martinova. Buddy. Za A. Vránu. Za B. Havrana. Za C. Krkavce. Krkavec. Blázne, špatně žer. Vrána, vole. Vrána? Je to havrán, vole. Blbečku, tak žerte oba. Ne, Martin, nedávaj. Blbe, vole. Dělá fréra, pak řekne úplně. Krkavec se vzápne. Kámo, ty vole, tohle, jak já jsem ti to říkal, vole. Povídej mi to, já jsem. Oni lžou. Vždyť já jim za tebe. To, vždyť o to. Proč myslíš, že tady jsou ty kamery, aby jsme se zdiskreditovali, vole. A mně je to jedno, mně je všechno jedno. Já vím. Jako fakt. Jako, stejně, víš co, máš tady na ty, máš tady, víš, co to znamená? Frajtr. Fucking. To máš, vole. Fucking frighter. To by to Mami, babi, pardon. Mě to lítlo do nosu. Já tam mám ten džin. Vážení diváci. Hypecast in the sauna. Vítejte u nedělní chvilky poezie. Dobrý večer. Miloš Frýba. Ano. A pan Bohdan Frajtr. Nevím, jak napadlo. Kucí, dejte to pryč, to je opití už. Hele, Frajtr, jdeme na to. Pojď na mě, Frajtr. To půjde na tebe, no. Já, potil jsem se předtím, ale potil se víc. Já jsem úplně píč. Ono to pokrví. Hele, proč mezi ptáky nedochází ke srážkám? To já vím. Ne? No. Mají výborný zrak a navíc každý druh lítá v jiné výšce. Blbost. Dokáží blesku rychle reagovat, když se k ním přiblíží jiný pták. Řídí se pohyby větru a vyhnou se jinému ptáku, aniž by ho spatřili. To asi jo, ty vole, asi za C, protože oni tady ve obrovským... Máš pravdu, je to za B, tak si dej. Máš pravdu, je to za B. Tak ty to nemají nastudovaný, kámo. To jsou kurvy. To vůbec. Dej si. Dobrý je to, ale. Bary, nejsi aspoň jedno s náma. Já už jsem měl. Ono se to pak zlomí, jakoby, když si dáš třetí čtvrtou, tak už to tolik nepálí. Je to v pohodě. Jestli chcete, abych byl ještě vtipnej, tak mě tohle nenuťte jíst. Já tě nebudu nutit. Jak to vypadá, zapít, vypadám červeně, nebo si tak jenom připadám? Ne, se ti zdá. Je v pohodě. Tak, jakou dáme další tomatiku? A to tady je ručník. Můžu ti přezdívat, pane Malino? Ty vždycky. Dej si klidně to sladký, to ti pomůže. Jo, já myslím, jestli mám dát zase. Ne, sladký, hele, sladký bude číst, to jsem zvědavý, má plnou hubu, co a to je na mě otázka, nebo na Barryho? Barry, ty si ber téma. Jo, dobře. Tak si dáme... Něco dobrýho. Různé. Co je hypologie? No jasný. Jo, to vím. To dáš bez nápovědy, ne? Co? To ne, jen to přečti. Já si rád poslechnu. Tak jak... hypo. Věda o koních, věda o hroších, věda o hadech. Hroších. Je to o koních. O koních? Tak dík, vole. Já bych taky zembe. Já jsem taky myslel, že hypo jako z angličtiny hypopo. A když máš hypodrom? No, to je hrochárium. Kámo. Polikej. Já jsem zapomněl, že to pálí. Naštěstí to už je druhý kolo, takže... Jo, to už jenom, jenom jedno. To jsou blbý hry, viď? Tak jsme radši měli hrát v svlíkací flašku, vole, nebo... Já se u toho svlíkám, vole. My čtyři. Já jsem paní uklízečku se vole. To ne, ty vole. To... Já mám rád pálí. Bych si připadal jak archeolog, vole. Dole, chrám zkázy. Indy! Come on! Už to jede! Tak můžeš dát Oldovi další otázku? Jo, aha, to musím ještě. Je vymakaný. Ty různý, že jo? Jo.
Které živočišné vlákno je nejpevnější? Aha. To víš, ne? Jo. To dáš bez toho. Aha. Tak a přešti ty sračky. Jo. Hedvábí, no, vlna, pavučina. Pavučina. Právně. Taky bych to řekl na výborně. Tak za správnou odpověď si můžeš dát. Ne, to si dáváte vy, vole. Tak pojď na mě. Ty vole, já jedu. Musím různé. Různé, no. Různý. A to je easy. Jakou barvu mají hříbata běluše kladrubského? Kladruby jsou kousek, já to vím. Za A bílou. No tam léčí ty na vozejku. Za B záleží na zbarvení otce, anebo za té... za C. Za C černou nebo tmavou poznámka. Jo, tak to nebudu číst. Tedy zítra na dubbing? Jo. To ti vyléčí do maso. Ty vole, jaký? Já to vím, chceš to říct? Ne, já musím odpovědět. Je to bělouš kladrubský, jako může mít barvu hříbě. Když je to bělouš. Bílou. Černou. Je vole. To černá, ty vole. Říkáš, že to bude černá, ty vole. Oni zbělej časem. Poznámka začínají bělat až v dospívání. Aha. Chtěl říct černou, blbez mě. Je to tak? No, jasno. No? No to zítra budu vypadat, no. Tak čím se zabývá etologie? Nejde bez nápovědy. Etologie nebo etologie? Jo. Etologie. Jo. Etymolog to jsou hmyz, tak etolog bude něco podobného určitě. Co tam je? Vývoj druhu zvířat, chováním zvířat, studiem hmyzu. To je etymologie, takže dám to první. Vývoj zvířat. Mm-hmm. Je to Bčko, tak si dej. Ty vole, není... Je to Bčko, tak si dej, můj zlatej. Ty vole! Děláš inteligenta? No to máš... Počkej, ale jak oni si to ty svině přijou navzájem? Ale já jdu zítra do nalovu. On je zítra, on jde nalovu. Zmišákem, no. Tak no, on se cítí, on má strach, že bude zablbat, ty vole, ty se vždycky smí a dívej na něho. Ne. Druhá otázka. Ne, nebudete. To zvládne, on je nervózní. To dáš. Když si ne, jestli nebudete mít vševěda, tak to dáš. No právě, uvidím, kdo tam bude. Kalkulátor by byl dobrý. A nebo Belladona. To je tam nová, že? Jo. Jo, jo. Tak, můžeš si vybrat. Pojďte. Téma. Zase? Poslední kolo. Třetí kolo. Nebo jestli to necháš na Oldoj. Nechám to na Oldoj. Plazí a oboj živelníci. Výborně. Tak jo. A to dáváš ty mě, jo? Jo, já tobě. Jo. Jaká je první pomoc při uštknutí zmíjí? Tak to víš snad. Vysátit ústy, zajistit minimální pohyblivost postiženého, rozříznout ránu, nechat krev odtéct a zaškrtit postižené místo. Podle mě vysát krev. Ty vole, já myslím, že to Cčko. To za B. Zajistit minimální pohyblivost postiženého. Cože? Fakt? Když totiž vyseš jet... To nám lhali na základce. Jo, když vyseš jet, tak když máš něco v puse, tak se tím otrávíš ty, že jo? Ne, ono záleží. Ty no musíš měl... umět plivat, nezvíš to polikat. Musíš umět sát. No. A nebylo to tak, že... Jak pornohvězda, musíš umět sát a plivat. Neměl bys si dát nejdřív olivový olej do pusy nebo nějaký olej a pak to vysát. Jo, běžně nosíš do lesa olivový olej. Tak ne, to bylo za den. Ty vole, tak když někoho neseš, asi... Takže asi žeru, co? Ne, je to divný. No, jako, já no to, že se blbě stává. Já mám v týmu takovýho chytrolína. Už mi začíná kutat. Škoda, že není čtvrtý kolo. Já ti nabalím domů. Tak dík. Na cestu. To si děláte sami tenhle hnus, jo? A jestli bych mohl ještě pár kartiček, abych to hrál s Barym, až pojedem na Prahu. No. Chci se najíst. A u toho bych to dělal za nás za oba. Tak pojď dál. Takže plazy máme, já, jo? Ne. Bady tobě. No, Bary na tebe. Tohle dáš. Jak zastrašuje nepřátele ropušník slunečník? Jasně. Je to druh leguána, jenom pro tvou informaci, jo. Tak už si rovnou dej, ty vole. Rovnou si dej, vole. Ty vole, to jsou věci. Pomocí jazyka... Pomocí jedovatých ostnů hřbetní ploutve, pomocí svítícího výběžku na hřbetní ploutvi. B. To je pomocí jedovatých ostnů? No. Ne. Neříkej, že to bylo to svítící. Je to ten svítící. No! Ne, fakt nekecám, podívej. Pomocí svítícího výběžku na... A to jsi nemohl zavolat, oni vědí hovno. Jo. Jo, no to je pravda. Tak ještě je to jednou. Ještě jednou. Ne, dej si. Je to jen B. Jen si dej. Dej si malej nějaký. Výborný je to. Oldík si to užívá, dívej na něho. My tady pak necháme to hýbe. A Míša Holan to žeral taky? Jo, všichni. A on se vám nepochlubil, co s ním ten fety proved? Ne. No, ale no. My ho budeme mít tady ještě na Silvestra, takže... Jo.
Dáme mu víc ještě. Dáme mu víc, dáme mu ještě pálivou máčku. Až budeš moc číst, tak přečti Martinovi plazy, nebo co to čteme. Mám to přečíst za tebe. Ne. Cože? Ne. Kde? Nevím, jestli sténá nebo mluví. Počkej. To počkáš, poznáš po cestě v autě. Kde? Kde se líhnou půlci nosatek Darwinových? Vyberte z možností. Za A. V ústech samce. Za B. Ve vaku samičky. Jsou to obojživelní vačnaci. A nebo za C. V nosních dutinách samiček. Já vím. To může být všechno. Ačko. Je to Bčko, viď? Je to Ačko. Je to Ačko. Já myslím, že to jsou takový ty hnusný žáby, jak najednou mají úplně rozděravě. Ne, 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 to nejsou oni. To jsou jiný. Aha, tak to mám dobře. Hele, nejíš. Kdybych tomu rozuměl, ale jim hovno. Jdu. Počkej se, ještě je otázka, ať zase si můžu dát maso, jo? Ne, nechci už maso. Třikrát ne, prostě. Kucí tohle takže... nejde, ty vole, fakt. Je to lepší a lepší. Kde je možné vidět mořského hada? Asi v moři, vole, já nevím. Vole. No takhle, vole, vyndáš pindíure, namočíš ho do slaný vody, vole, doma. V Kychým oceánu. Takže u jezera Loch Ness, u teplého pobřeží Indického a Pacifického oceánu, jen v mořských hlubinách. Za B. Jo. Za B, konečně. Tam ty dvě věci byly taková píčovina. Jasně, že... vole. To první, jo, no. U jezera Loch Ness, mořský had. Kluci, tak díky moc. My vám děkujeme. Moc děkujeme, že jste dorazili. My děkujeme taky. My jdeme pokračovat ještě na Hero Hero, kde máme pro vás nachystaných dalších pár otázek. Od fanoušků přímo. A tam už tam není cenzura, míst. Takže ty to bude ještě zajímavější. A tady byla cenzura. Skoro 10, ty vole, v kluci. Skoro 10. To uteklo. To je tím masem, víš? Je. Tak v Benátkách. Každopádně, kde máte to pení? Vy se určitě mějte krásně. Děkujeme, že jste se mrkli určitě na tohle video. Vám ještě jednou teda děkujeme, že jste dorazili. Děkujeme. Jo, to super, kusy. Děkuju. To se krásně. Už jedu záchranáři. Hasiče, prosím, hasiče. Přijedu, nebuď se. Ahoj. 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 Čau. Zajdeme na to, to je, na co ukážeš, tak tam to je. Otevřel si Pornhub a tam no, to jsme dělali všude taky, ale. To jsme dabovali nějakou scénu a famózní herečka a kamarádka Jaroslava Obermajerová. Bába to jsme Niklova seděli, no bába Nikola. A Jaruška se vůbec nevěnovala textu. Ty to bylo úplně šumák, co se tam děje na tom obraze. A já poctivě. Jo. Měla takhle brýle a četla si květy. A má si listovala takhle tam ty. Listovala takhle, jela. A teď jsem viděl takhle v textu, že se blíží nějaká replika jako její, tak jsem jenom takhle do ní jako maličko žďuchnul a ona lízej mi píču. A pokračovala v četbě květů, ty vole. A teď třeba do mě ještě uchla. Teď mi ukazovala nějakou svíčkovou tam na špikovaný maso. Ta svíčkovou jako. Tam byla taková skupina lidí, který jako ty dabingy tenkrát dělali. A byla to, dalo by se říct, taková trošku maličko mafie. Já už vím, jak Old Dynam jde. Goldfingers. A zmatený. Dnes akce. Vyťá jedu na primu. Kozy vdrž se zdarma. Vlastně ve skutečnosti je to nudný. V dnešní době, tak jak se to natáčí, je to hrozná nuda. Buddy daboval v Titaniku, že jo? Zbory. A je tam něco, co tam zaznělo? Já jsem musel. Ne. Když třeba odplouvala ta loď? To bylo tak, že to se tenkrát ještě... A máte dost člunů! To byl humor, protože to režíroval můj... Ledovce! To jsem jenom slyšel, já nevím. Ano, je to pravda. Ale to bylo tak, natočili jsme takovýhle libůstky, který tam samozřejmě úplně nesmysly, který tam nemají jako co dělat. A... Spočítejte si šípy na horní palubě, až budete střílet. A takhle krávoviny. No jeho omily málem odvezli do nemocnice, když to slyšeli, co mu skurvil film. Ty se to je tak skvělý film, divo. Ale to to výborně upravil, ten třeba s tím netopírem. Šiš kebab, šika, To jsem dělal já, no. To celý, ty... no jasně. Celý. No, podle toho zvuku, no jasně. To je jedno, ne? To je úplně jedno. Láska. No, jak říkala babička, hovno nebo fík, jen když to křupne.